Čau, vítám vás u dalšího podcastu, klasicky vás zdraví Úderná dvojka, Vlko a Práža, ahoj. Ahoj. No a dneska máme teda rozkecáno, takže Vlko, pojď nám říct, o čem si budeme povídat. Jo, vlastně jedna věc, my teďka jsme se o tom bavili s Vlkem před začátkem podcastu, tak budeme pro vás mít zájezdy na fotbaly, ještě prozradíme jakoby víc, ale budete moct jet ze začátku jakoby se mnou a vždycky s nějakým hostem, já... Co mě sledujete, tak pojedu 3 zájezdy Refu, Venice a Jara. A potom, až se Vilko vrátí z Ameriky, kdy jsi to říkal, oktober? V polovici septembra. Jo, polovici nějak, nebude už kámo mistrovství? Ne, mistrovství jsou až v novembri. Jo, a jo, no, ok. Jo, a potom budeme dávat s Vilkem a budeme chtít asi turecký právě jakoby derby. Takže ale budeme v dalších podcastech vám dám vědět, ale budete moct mít možnost jet s náma na nějaký tady z těch 4 zápasů, kdo samozřejmě bude chtít. Ale to vám řekneme zatěl. Víc. Na 4. Co zatěl? No jasný, ale jo, že teďka zkusíme tohle, uvidíme, jak to bude vypadat do mistrství světa, kolik lidí prostě bude mít zájem, blablabla. A uvidíme potom, co bude příští jakoby rok. Ale letos vlastně budou 4 zápasy. No. Jo. A ja by som ešte predtým, ako začnem s tými témami, ktoré tu máme, povedal dosť zásadnú vec, že v minulom podcaste došlo k zásadným chybám. Pretože Lukáš sa nechal, akože, ako to povedať, prečítal si ten komentár a z neho potom urobil nejaké to, jak sa povedať, stanovisko, že Ancelotti vyhral Ligu majstrov s Chamesom, Modričom a... Krosom, myslím si vravel, čo je absolútny bullshit a nie je to vôbec pravda, pretože Ancelotti vyhral Ligu majstrov v roku 2014 so zálohou Kedira, Angel, Modrič. Takže žiadny Chames, žiadny Kros, nič také, bol tam Kedira, fyzická sila, takže poprosím verejné ospravedlnenie, ďakujem. Veřejne sa ospravedlňujú. Ale myslím si, že oni tak ten rok na to potom vyhráli, nebo byla tam jedna Liga mistrů, kde to vyhráli prostě bez 6. No, neviem. To už som nezisťoval. No, ja som sa srkal na ten jeden rok a toho Ancelottiho. Chválem. Výborná práce, Vilko. Musím ťa veľmi pochváliť. Ďakujem. Ale nejakú tú Ligu mistrů bez 6 tam vyhráli. Ja teďka neviem, ktorá to byla. On tam byl na tý 6 práve Tonda Kroos. Možná, že to bolo rok potom. Neviem teďka presne, jak to bylo. Každopádne, to si necháme na ďalší podcast. Ja som chcel len vyvrátiť rok 2014 za Ancelottiho. Yes. Takže stále... Se ospravedlňujú. Ďakujem, pravdu, ďakujem. Ospravedlnenie sa prijíma. No a čo sa týka tých tém, ktoré tu máme, tak máme tu Frenkieho de Jonga, Lukaku, ktorý odchádza. Píču, odchádza, okej. Okay. Dybalu, víš, to mi to vtipné. Dybalu, potom nejaké sťažnosti, Darwina Nuneza, Joviča, nejaké posily že Tottenham a asi všetko. Ešte možno aj stávky si vyhodnotíme v záveru, uvidíme, koľko času budeme mať. Takže začneme teda prvou témou a to je Frenkie de Jong ohľadom presunu do Premier League. A je to tvoja téma. Počkej, ja to hľadám, kľuku. Alebo nie? Taký... Nie, to je moja téma. On ma zmietlo slovičko lichotí. To je slovenské lichotí? Asi jo. Fakt? Neviem, no ako je to i český. No, slovenské to lichotí. Lichotka, dobre, môže byť. Vždy vám lichotí, keď o vás prejavujú záujem ostatné týmy, ale momentálne som v najväčšom klube na svete. Cítim sa dobre v Barcelone, nemám žiadne novinky. Posledné správy naznačujú, že do boja o podpis holandského záložníka sa zapojil aj Manchester City, ktorý zvažuje predloženie oficiálnej ponuky na prestup. Degenie Barcelony požaduje minimálne 85 miliónov eur, pričom Red Devils prišli s maximálnou ponukou 75 miliónov eur. Ďalších 10 by Katalánci mohli zinkasovať v podobe bonusov. Predstavitelia United začínajú mať pocit, že Barcelona zneužíva svoju náročnú finančnú situáciu na neustále zvyšovanie svojich požiadavek. Ja len doplním, že pred pár hodinami Fabrizio Romano hádzal vlastne status, že United diskutujú akože interne, áno, že predložia ďalšiu ponuku. Tá prvá bola 60 plus bonusy, teraz zvažujú ďalšiu ponuku a popravde ja mám z toho všetkého taký pocit, že jednoducho ten De Jong vyjde. To je môj no, taký a chceš, pocit. A chceš ho vlastne za takový prachy? Ja som povedal, že za 60 by to bolo také, že som s tým OK, že podľa mňa 60 je aj jeho hodnota, ale Souhlasím, popravde tých 85 v čistom, čo chce Barca, mi príde ako totálny nezmysel. Mne to taky príde ako úplný bláznost, když Tielemans stojí púlku. Práve. No vlastne spíš tretinu. Tretinu a aj veľa ďalších futbalistov. No, navyše De Jong fakt nepatril z posledných rokov najlepším záložníkom na svete. Úplne Práve. Najlepším. Ja neviem, že bol zlý, ale nebol ťahuňom Barcelony a fakt tých 85 ku všetkej úcte je strašne veľký prepal.
Strašně je to velký úplně, je to bláznoství, já by ho za tuhle cenu fakt nechci. Jako když přijde, budu rád, vím, že to je dobrý fotbalista, 100% to bude náš nejlepší záložník. Jednoznačně, sympatiák. Jo, to jako i kdyby hrál jenom s jednou nohou, tak by tam byl nejlepší. Ale furt si myslím, že se dají za tuhle cenu prostě sehnat dva kvalitní hráči. Víš, že můžeš vzít prostě, když to vemu plácnu teďka, nemám to jakoby vyhledávaný, ale prostě dvojku třeba Tielemans, Laimer. A za mě top dvojka vyvážená a stále by tě dohromady 60. A možná ani ne, ty vole, že Laimera prodávají za 20, jsou šílenci úplný, ta Lipsko, ty vole. Ta německá liga, to je hrozný výprodej, ty vole. Mm-hmm. Souhlasím s tím fakt, že 85 je jakože brutálne prachy a navíše aj, víš, Barcelona, pojďme si úprimne, ona chce nějaké prachy, ale je aj dost tak jakože trošku ten prístup United možno jakože znepokojuje, protože Barcelona to musí prijať. Oni to vedia, že to musia prijať. A vyslovene stoja na 85. Ako ja by som očakával možno trošku silnejšie vyjednávanie zo strany United. Sice ja to nemám dohľadané, ja neviem, ako vyjednávajú alebo niečo, ale príde mi dosť smiešne a blbé, že Barcelona si stanoví čiastku dosť vysokú a nepoľaví v tých akože vyjednávania, pretože Barcelona musí predávať, to všetci vedia, že musí predávať. To jo, ale kámo, De Jonga nemusí predávať. Ja si myslím, že oni ho hlavne ani nechtiej predávať. Musia ho predávať. Musia ho predávať. Finančná situácia klubu. Predali sú úplne. Stále. Inak by ho nepredali. Veď Xavi sa o ňom vyjadruje veľmi dobre. Sam De Jong hovorí, že v najlepšom týme na svete, najväčšom klube na svete. Musia ho predávať. Což taky na mne nepôsobí dobře. Proste ví, že tohle jakoby vlastne evidentně do United ani nechce. No. Víš, jakože... Ale zase, čo má povedať, víš? Má už teraz povedať, že chcem odísť, alebo že odchádzam? To ne, jakoby, ale stačilo by se prostě nevyjadřovat, víš, jako k těmhle. Nevím, podle mě třeba u mě si tímhle neudělal úplně nejlepší, ono já neřeknu, kdyby jsme ho chtěli koupit, ty vole, prostě, já nevím, z Paříže, která na tom je dobře, nebo jakhle, v Lize mistrů vypadli v osmi finále, ale prostě jsou fotbalově mnohem dále, je mnohem větší šance, že oni budou letos úspěšnější než Barcelona. Víš, že... nebo prostě kdyby měl odcházet ze City, z Liverpoolu, nebo z Bayernu, víš, že fakt z těch top jakoby klubů, který jsou i teďka na vrcholu, tak neřeknu, že nejlepším klubu na světě, ale Barca, ty vole, víš, že teďka jsou právě v píči a i takhle jakoby to hrotit, takže tam chce vlastně, on podle mě De Jong tam chce za každou cenu zůstat. Takže já z něho moc nadšený nejsem, jednak víš co, výkony v posledních letech, není to špatný, ale není to hráč za 85 milionů. Do United evidentně ani nechce, takže vlastně nevím, já po něm moc jako netoužím. No. Já třeba hrozně bych chtěl toho Tielemanse, to je fakt můj sen. A jestli kámo on skončí v Arsenalu, tak budu mít penervy. Mm-hmm. Tak to zřejmě je asi taká najrealistickejšia volba, čo si budeme rozprávať. Ale tiež sa mi to nepozdáva, no, že ja byť United, tak neváham ani sekundu. No. Každopádne De Jong asi, či De Jong, ten Hag má asi nejakých hráčov, ktorý chce. Ja vravím, ja tie mená nejako neriešim, čo týka do United. Ja riešim hlavne posty, aby prišli. Fakt. No, a tých hráčov budem naivne možno veriť, že vyberú správnych, aj keď história hovorí, že tých správnych nevyberú, ale mňa zaujíma hlavne pri tých kluboch, že fakt tie posty, ktoré posilňujú, a už nejako tak naivne dúfam, že tí hráči, ktorí si vybrali, budú dobrí. No. De Jong sa mi typologicky páči, aj v tom, jak sa bol brutálny. Mne sa také líbí, ale vem si, že by prišla proste třeba dvojka De Jong Declan, to máš proste ty vole 200 miliónů a reálne proste... Declan nepríde. Já vím, že nepřijde, ale víš, dejme tomu, tak prostě to máš 2 kila a za stejnou, nebo ne za stejnou cenu, ale za čtvrtinovou cenu můžeš mít dvojku Tielemans, Laimer a OK, mají horší jméno, ale nepřijde mi, že jsou horší fotbalisti. Mm-hmm. A za druhou stranu to budem tak, že keď ten Hag má prvú voľbu De Jonga a chce ho, tak treba mu asi dopriať tých hráčov, ktorých jo, on chce. Vlastne. Hej, ako samozrejme, o tej cene sa môžeme baviť, o tých hráčov sa môžeme baviť, že či nenájdeme adekvátnejšie náhrady a podobne, ale zas, keď on ho chce, tak dajme tomu, že OK, ale ak si povedal, že na tom trhu, ktorý aktuálne máme, podľa mňa by sme dokázali vyskladať za 85 miliónov ďaleko lepší káder a tie peniaze by sme vedeli pre mňa lepšie investovať. Hej, však už len, keď sa vezmeme, že Tielemans by stal 25
a potom stále môžeme kúpiť napríklad takého Rafinho na pravé krídlo za 40, tak stále máme ešte nejakých 20 miliónov k dobru a De Jonga vlastne ne, ako môžem presne tak, musne povedané. Čiže 85 mi príde akože strašne veľký prepal. Na druhú stranu, United potrebujú kupovať, nemáme záložníkov, vlastne aj nemáme hráčov. Čiže naša základná jedenáctka, ani neviem, či máme vôbec základnú jedenáctku. Pamätám no, si ešte, Rangnick povedal, že bude United potrebovať možno aj 10 hráčov. Je polovica júna, my máme ešte jedného futbalistu podpísaného, hej. Mm, tak preto také Rangnicka vyhodili. Mm, na druhej strane, hlavné aspoň to, že tí hráči odchádzajú. To je tiež pozitívne. Jo, to je tiež pozitívne. Tiež, lebo tiež by odišli už viacerí, ale tak aspoň niektorí. Aspoň niektorí. Mm. A snáď to bude pokračovať. Inak úplne od veci, čo hovoríš na Pogbu a jeho vyjadrenie? Co, jak to presne bolo? Ja si teďka nepamatujú s tým. Že vlastne chce dokázať Manchester United, že urobili chybu, keď mu neponúkli kontrakt. Alebo že dlho čakali s tým ponúknutím kontraktu, jo. Pričom niekedy v marci alebo kedy sa vyjadroval ešte Mino Raiola, že ten kontrakt, ktorý mu dali, je slabý alebo niečo také, s tým, že sa hovorilo o tom, že mu dávajú 300 tisíc. Hmm. Neviem, mne to proste prepal, že jo, a hlavne mu mieli dávať pak 500, ne, co som niekde četl. No, o tom sa písalo v médiách, ale to 300 by malo byť také akože potvrdené, že to fakt bolo na stole. Yes. A on povie, že to je nič. Neviem, tak ako za 300, ty vole, ako okamžite by to mělo brát vzhledem na ty výkony, to je ako jasný. Mm-hmm. Mm-hmm. Ako víš, akože, ale ja to chápu, ale je to veľký meno, je mu 28, poslední veľká smlouva pred ním, ale nedostane Juventusu ani náhodou. Však Juventusu dostane 8 miliónov v čistom. No. 8 miliónov, to je taký 180 tisíc? Práve, no, ale neviem, ja si myslím, že on tam vynuje, to asi ani nechce bejt, víš, že prostě, nevím, podle mě, na mě to tak působí, že on tam už ani teďka jako nechtěl být, já mu to i přeju, ať jde do Juventusu, přece jenom prostě začal tam jakoby nějaký ten úvod, ne úplný úvod své kariéry, ale úvod, dejme tomu, té profi kariéry v Ačku, v dospělém fotbale a dařilo se mu tam, tak já Pajovi přeju, já ho mám prostě rád, na tom se jako nic nemění, když nebude hráč jako United, tam jako, to je furt to stejný, já mu přeju, já doufám, že bude dobrý. A vlastně, kdyby byl Pogba v Juve, tak mě docela láká jet na Juve. Mm-hmm. To, jak jsme se bavili, víš, kam bychom chtěli jet před tím zápas, před tím streamem. Mm-hmm. Takže tak, já prostě mám rád, jakoby určitě nenaplnil očekávání, to je jasný. Ale nebyl tak tragický, jak úplně se furt hejtil. A plus ten klub prostě nefunguje a nikdo nehrál dobře reálně. Takže víš, že prostě pro mě je furt záhada, proč ve francouzský repre hraje skvěle a proč v United měl momenty, kdy byl brutální a potom prostě... Já jsem si tak zpětně pozeral vyjadrenia Mourinha na Pogbu a Mourinhov názor byl taky nějaký, že... Čiže presne sa pýtali na Pogbu, ako bol na majstrovstvá sveta 2018, ktoré vyhral. Vtedy mal ešte dobrý vzťah, ak sa nemýlim, s Mourinhom. Vlastne až, až potom sa to rozbilo. Tak Mourinho rozprával, že ak je Pogba mesiac izolovaný, že je v nejakom hoteli, úplne izolovaný od sveta, že nie je v tom svojom meste, blablabla, tak dokáže podávať dobré výkony. Že proste je izolovaný od vonkajšieho sveta, ale že ako náhle príde do klubu. Takže jednoducho sú tam tie externé vplyvy a že Pogba nie je plne sústredený na futbal. Ale že keď je v reprezentácii, takže mesiac, hej, keď boli tie majstrovstvá niekde v Rusku alebo niekde, je na tom hoteli a tak, že nie sú tam tie externé vplyvy a dokáže predvádzať to výkony. Tak nejako, to sú spätne, ktoré hovorím slova Mourinha, hej, niekedy to rozprával. Tomu bych sa aj nedivil. Že to je tak Mourinho spätne. Neviem, kde je chyba s Pogbom. No, asi tušíme, kde je chyba, ale jo, jako je to v jeho hlavě prostě, ale zároveň i prostě nejde to jenom na něj. Určitě to nejde jenom na něj. Jde to i na klub. Prostě reálně, kdo v té době, kdy tady byl Pogba, tak hrál nějak extra dobře. Já vím, že na něj byla ta nálepka toho, že stál ranec, toho, že prostě měl být ten tahoun. Mal být, no. Ale to nenaplnil. Ale, no, to nenaplnil, ale tak to tak prostě jako je, že to nenaplnil. Ale reálně měl tady dost i dobrých zápasů, měl tady části sezony, které byly fakt dobrý a on v době, kdy
kdy jakoby se mu dařilo, tak byl prostě absolutně brutální a nezastavitelný a nebylo těch zápasů fakt málo. Takže z pohledu United jako určitě velký zklamání a zároveň i totální fail ze strany klubu, že ho pustí zadarmo, pak ho podepíšou za 100 míčů a pak ho pustí zadarmo znova. To si myslím, že je jenom krásná dokumentace toho, jaký je United nejvíc v píči. Oni ho pustili zadarmo, aby z něho udělali nejdražší přestup historie fotbalu v tu dobu. Nebo Neymar přestoupil před ním nebo po něm? Až po něm, ne? Jo, Pogba bol svojho času najdrahší hráč na svete. Jo. Nevydržalo mu to dlho, ale keď prestupoval v tom momente, bol najdrahší hráč na svete. Prekonal Bale, myslím tedy. No, vem si, že proste on prestoupil teda zadarmo do Juve, potom z United z něj udělali nejdražšího hráče na svete a potom ho pustili znova zadarmo. No tak to ti řekne o tom klubu taky hodně věcí. Víš, že to proste, no, řekne ti to proste o tom klubu hodně věcí. Otázka, takže za koľko by ho predali minulé leto? To je otázka. Ako za niečo by ho predali, to je jasné, ale zase nejaká extra čiastka by to nebola. Ne, to asi ne, ale kámo, furt víš co, vidíš, furt, ale víš co, když ti to řeknu blbě, tak za Rabia to se tady bavíme o 20 milionech, chápeš? Mm-hmm. Víš, takže pája by těch 40 prostě stál a těch 40 už tě úplně nenasere, víš co? A 40 je fakt minimum za Pogbu. To nevěřím tomu, že by někdo nedal 40 míčů za Pogbu. Mhm. Takže je to jakoby škoda, ale je to taková dokumentace vlastně celý týhle éry po Fergusonovský, tak tohle si myslím, že ten případ Pogbie je krásně vidět, jak ten klub jakoby funguje. No. Najsmutnější na tom je, že se od odchodu Fergusona se minula 1 miliarda eur. Mm-hmm. Žádný klub, myslím, na seke neutratil tolko. Mm-hmm. A vidíme, že z toho týmu prakticky, neviem, ja predstavím si, že taký tým utratí 1 miliardu. Mm-hmm. Takže vždy, keď tam príde nejaký nový manažér, takže to má minimálne nejakú kostru mužstva. Tiež som vyťahnem to z jednej tlačovky Mourinha, že vlastne Mourinho, keď prišiel do United, tak nemal tam takú tú kostru mužstva. Možno ju ani on nezanechal, ale porovnával to práve s Manchesterom City. Že vlastne, keď prišiel Guardiola, tak už tam mal Silvu, Sterlinga, Kompa. Chápeš ma, že vlastne prídeš do mužstva, to mužstvo nemusí byť úplne ideálne, ale máš tam napríklad 7-8 hráčov, na ktorých máš spoľah a zvyšok musíš nejako doplniť čírku kádru alebo nejaký post, hej, nejakým top hráčom. Ale prídeš do United, aktuálneho aj, a akože na koho povieš, že máš nejaký spoľah s výkonami? Ronaldo. Bruno. Dvaja. Hm. Dechia teraz sa vyšvihol po dvoch rokoch, po troch. No, to ale inak, po troch. Ale proste, no nemáš tam takéto, že by si vygel tú miliardu nejakú investovanú, že máš tam aspoň 8 hráčov. Ešte Ronaldo stál 15 miliónov. No práve. A to je ten prúser, vieš, že United, že prídeš teraz do Liverpoolu, aj keby klub odišiel, príde tam nový manažer a proste máš tam toho Jotu, máš tam toho Konatého, Trenta, Robertsona. Vieš, že už máš ten základ. Prakticky. Hlavne tam máš víčo Van Dijk a Salaha. No práve. A prídeš do City. Máš tam teraz po novom Haalanda, máš tam mladého Diaza, máš tam, neviem, teraz sa rieši nový ľavý back. Máš jakýho tam Diaza? Rubena. Jo a jo. Diaz. Ty řekneš mladýho Diaza. Tak je mladý, čo má málo rokov Diaz. Kámo, má třeba 25, že jo? Nemá. Tak si blázen, ty vole. No nemá Ruben 25. Má 25, dobre. Tak ja mám tiež 25, ja som mladý. Ale tak na stopera je to stále málo. Máš tam Diaz. Jak to otočil, ty si špínavová. Ani nebudu říkať nic, tyhle. Nebudu to ani dokumentovať. Máš tam Cancela, Fodena, Jezusa. Proste fakt máš tam tú kostru mužstva. Prídeš, aj keď chceš hrať nejaký iný štýl alebo niečo, stále tam máš 10-8 hráčov, na ktorých máš spoľah. Prídeš do United, koho tu máš? Ty vole Ronaldo, čo má 38? Alebo 37? Adecit. A Bruna. A to je miliarda investovaných peňazí. Miliarda eur. To je v píči. Dohromady vole stále 80 míčů. No práve, chápeš? Tak to je. A teoreticky na toho Sancha proste taky, ako jo, to je takový hráč, ktorý ho proste tam akoby použiješ, jo. Ako použiješ ho, ale chápeš, že nedá, jako zatím nepřevedl ty výkony, který by nemá na to taký spolu, že prídeš do toho mužstva, do vodoka do veľkoklubu, nejakým statusom aspoň, tak očakáva, že niečo tu máš, nejakú stopu zanechanú, alebo niečo. A tu fakt vidíme 10 rokov, miliarda investovaná
A tu nemáš, tu nevidíš miliardu. Ty povieš, že kde je tá miliarda, si povieš, ty vole. No jasne. Hej, akože... Ale, no jasný, no. No to chápu. Je pre mňa dosť smutné, no. Hej, že proste nemáš tam... Proste menili sa manažéri z jedného na druhého, z Van Gaala na Mourinha, z Mourinha na Solskjaera, z toho na toho a jednoducho nevidíš tam, fakt nevidíš tam tú investovanú miliardu nejakých mladých hráčov, talentovaných hráčov, ty vole, za Diala dáme 40 miliónov, potom sedí v Rangers na hosťovačke, hej, a... No práve, no, to je úplne šílený, to bol za borce, co pomalu, ja když som ho videl, tak som myslel, že mu je 13. No, chápeš, ako... To jakoby, já nemám co říkat, ale ten borec podle mě jako nebyl v životě v posilovně. Když to přeženu, víš? Jako já, vole, já jsem sám hubený, ale kurva, aký proto nehraju za United. A už za chvíli budem mať 20 rokov, stál 40 miliónov, ako aj, no, s právě, bonus, no. Aj s bonusmi, hej, tam 20 bolo nejaká pevná čiastka, ale s bonusmi to môže byť 40. A on ešte nehral za United, poda, vydal tam jeden gól proti ACčku a ani si ho nevidel a bude mať borec 20 rokov za chvíľu. A to je taký nákupový X, ty vole. Mazec, tam sú samý takýhle zvláštní, no. Fred, jakože, 60. Kámo, Fred stál 60 míčů, to je absolutně šílený. Když se podíváš na toho borce, tak to nechápeš, tak jako Maguire taky, že jo. Víš co, že si vemeš, že Maguire byl dobrý jakoby v Leicesteru, ale to bylo z velké části kvůli tomu, že oni hráli víc co zataženou obranu a naproti útoky. Takže on byl dobrý v tom hlubokém bloku jako Maguire. To, že teďka se i dojebal psychicky a už je úplně v hovnech, tak to je další věc. Ale vem si, že chceš hrát vysokou linii a máš tam Maguirea. No presne. To je asi nejpomalejší stoper na světě. A najneobratnější, to je další věc. No, no. Ten než se otočí, tjube, tak i Carrick v obých stadion. Tjube. Jo, tak Carrick to je ještě klasa. No mega. Takže... A ještě taká další věc, co mi teraz napadla. Kúpiš pravého obrancu, Van Bissaku. Nechcem hovoriť, že to bol zlý nákup. Ty ho kúpiš, stojí 55 miliónov a za 3 roky hľadáš kupcu. A to si nekúpil 28-ročného obrancu. Ty kúpiš mladého, talentovaného obrancu, ktorý má 24 aktuálne, čiže v dobe nákupu mal 21, dáš za neho 55 miliónov a ty po 3 rokoch, čo by si mal hovoriť, no tak pravého beka mám vyriešeného, ty ho predávaš a musíš dať ďalšieho pravého beka. No jasný, no. A tak to je hlavne tím, že proste ho kúpili do stylu, který teďka si představ, že Van Bissaka hraje pod Ten Hagem. Ten borec, ty vole, co by dělal s míčem na noze. No. A hraje tam Dalot, který taky mimochodem přišel za 20 míčů a odehrál v Portu snad 2 zápasy. Mm-hmm. Myslím, že to bylo přesně 7. Aby jsou konkrétní, tak se mi to vidí. Ale to jsou přesně ty vyhoděné jakože peníze, že strašně velké čiastky a ty nevidíš nič. Ty nevidíš, prostě tu miliardu nevidíš. Mm. To je něco neuvěřitelné. Fakt, keď si vezmeš, že Kroos, Casemiro, Modrič, stali 70, ty pičo hrají tam 10 rokov už. Chápeš? A to sú presne také... Ale to je ako extrém, že jo. Ako jasné, ale proste vidíš tam tých hráčov, že proste pomaličky sa tá generácia nejako mení, že mohlo by sa mohla rýchlejšie, ale proste vidíš, investované peniaze sú, ale stále tam máš tú kostru mužstva. OK, teraz sa to trošku zmení, ale stále tam je, ty vole, Salah, Mané, Firmino, 5 rokov v Liverpoole. Teraz sa to pomaličky mení, ale proste pomaličky dochádza k zmene a stále tam oni boli, stále tých 5 rokov si videl, že tam hrajú proste. Jo, ale kámo, vem si ví, že odejde Mané, je mu 29, odchází za 40 a přijde za ní Diaz za 65. Mm-hmm. Víš, akože... Teď ten Núñez, no toho Núñez budem určite řešiť. Jo, no, to budeme. Pojďme asi dál, ať nezůstaneme United celý podcast. Lukaku na odchodu plus nový brankář. Generální ředitel Interu Antonello potvrzuje probíhající jednání o dohodě s Lukakuem. Hráč má velkou touhu vrátit se do Interu Milan, je třeba prověřit ekonomickou i finanční proveditelnost a vyřešit některé technické problémy. Pokusíme se to udělat v co nejkratším čase. Chelsea odmítla úvodní nabídku Interu ve výši 4 miliony euro za hostování. Dohoda je však blízko a vyjednávání se nebude zbytečně protahovat. Chelsea požaduje přibližně 8,5 milionu liber. Kokos, doufám, že to dostanou. Lukaku nikdy nebyl tak blízko k návratu do Interu. Zítra se obě strany, no, to je ještě tak. A potom s tím, že Strakoša, který chytal v Láciu dlouho, tak mu skončila smlouva. By the way, jsem s ním viděl i podcast, co jsme, my jsme to řešili už dřív v sociální sítě fotbalistů a tak, a viděl jsem podcast s tím Strakošou u Fabricia. Jenom 10 minut, takový rychlý, krátký, ale cením a líbí se mi, že fotbalisti
se postupně začínají, nebo chtějí být víc vidět, víš, postupně a už to začínají některý chápat. Mm-hmm. Některý jsou, víš, vem si, že třeba Kroos nebo Lewandowski jsou na TikToku, víš, to jsou tvé, třeba jako marketingově, nebo víš, jako že bys vůbec neřekl, že bys řekl, že to jsou přesně ty hráči, kteří budou před kamerou nepoužitelní, ale prostě mají TikTok a reálně tam točí. Mm-hmm. Takže chválím i z toho Strakošu a co se týče Lukaka, jak je to extrémně směšný. Koupit ho za 120 míčů a pak požadovat ty vole 8 milionů, tak to je velká věc. Tak já vím, že je to zahostování těch 8 míčů. Posledná zpráva z Fabrizia Romana, těž dneška, dneska večera, že zajtra se mají stretnout, respektive pre vás dnes, a že má být dohoda na 10 milionů, že je to velmi blízko a prakticky nie je to here we go, ale a bude to here we go. Tam nepsali? Fabrizio o opcii nepísal, ale ja som čítal asi pred dvoma dňami správu a že má tam byť opcia akože povinná. Ale Fabrizio ho nepísal, myslím, že to bol nejaký iný zdroj, ale hovoril, čítal som zatiaľ, keď už bola spomínaná opcia, tak bola, že povinná. Jo. Či je to pravda, to neviem, každopádne zatiaľ, čo vychádza na povrch, tak je tých 10 miliónov eur za hosťovanie. No. Ale jako chápu i tu pozici Chelsea, no, na druhou stranu Kaku tam evidentně nechce bejt, Tuchel ho taky nechce, tak jasný, budou teďka za idioty, že ho po jedné sezóně prostě ze 120 pustí za 10 v uvozovkách, protože tam samozřejmě bude nějaká ta výkupka. Ale budou za blbce, ale asi je to jako teďka momentálně, když nebudu řešit, jestli byl správný rozhodnutí jeho nákup, ale teďka zpětně, ale prostě v téhle situaci Chelsea bych asi udělal to stejný. Taky bych ho pustil. Víš, na sílu ho tam držet je podle mě zbytečný. Já bych ho těž pustil, to není o čem. Jo. No ale tak víš, že někdo by mohl říct, tak mohl by dostat ještě jednu sezónu, víš jak. A spustit to podle mě taky kolotoč přestupů. No, v souvislosti s Chelsea se hovorí o nákupe Sterlinga. To jsem viděl, Fabrizio, ale viděl jsem nějakou úplně směšnou částku. Ano, a že vlastně City chce 55, čo podle mě Chelsea zaplatí. Taky si myslím, já jsem viděl dokonce, že se řešilo 35, což mi přijde jako fakt naprosto šílený. To právě, že oni ponukali, ne takovou malou částku, tak se mi vidí. No, tak to je možný. A že Chelsea chce nějakých 55, to podle mě je úplně... City. Čo je pro mě úplně dohoda. A podle mě aj právě ten nákup Lukaku, který prostě bude mít velký plat. Spustí. A nekončí Sterlingově kámo smlouva teďka? Ano, jemu končí za rok smlouva. Ano. Ty vole, tak to zase dal bys 55 Sterlingovi před koncem smlouvy? Asi ano. Fakt? Tak Chelsea potřebuje ofenzivu vylepšit. Pojďme si upřímně. Hmm. To jsou jednoducho fakty. To jako jednoznačně, tam se nemáme o čem Sterling zbavit. Sice neprežil ideální rok, ale... Ale je produktivní. Je produktivní. Je to Angličan, je to pravé krídlo, podľa mňa Chelsea nutne potrebuje pravé krídlo. A za 50 miliónov, keď tam bude nejaký kompromis 45, to jo. Za Sterlinga, ako, však Sterling nie je akože starý futbalista, že by 30 ročný krídlo. No jasný, mu je 26, 27? Asi nejako takto, neviem presne, ale proste nie je to starý hráč, na vrchole svojich síl, v prime dá sa povedať, pozná anglickú ligu, neviem, akože nepríde mi to ako zlé riešenie, zase nedáme tu zo Sterlinga úplného tragéda. Ne, to určitě ne. Hele, jakoby mně to přijde jako dobrý řešení teoreticky, ale jsem na to upřímně fakt zvědavej. Protože přece jenom jedna věc je být produktivní v tomhle City a druhá věc je být produktivní v Chelsea. Protože v Chelsea on bude jeden z těch tahových hráčů nebo jeden z těch hlavních hráčů ofenzívy. A víš, už tam nebude Kevin, který to potahá. Vlastně i ten Foden, Bernardo a tak dále. Víš, že vem si, jaký hráč měl okolo sebe. A teďka to bude, jakoby on tam bude takovej, víš, že dobrý, je tam s ním Mount, ale... Víš, takových mountů tam měl 4 v sestavě. Na druhé straně, teda bude mít na svojej straně například Risa Jamesa, brutálně produktivní. Hej, z druhé strany bude mít Chilwella, víme, že Sterlinga výber místa, jednoducho ide k sebe. A ty lopty, které tam bude dostávat, budou tiež pro mě dost kvalitné. Keď ti to z ľavej strany bude dávat Chilwell na zadnu a ty budeš doťukávať lopty, čo jednoducho Sterling robí, to by mohlo tiež fungovať. Hej, takže jo, s tím souhlasím. Za mě Sterling za 50, to nevidím v tom nějaký problém a určitě to není přestup, který budem kritizovat. To v žádném případě ne, to já taky ne. Je to takový, že nejsem přesvědčený, že nám přijde a bude hvězda, ale dává mi to smysl po všech stránkách. Je to jak City, tak Chelsea, tak Sterling. Presne. Ale přiznám se, že možno by se mi ten Gabriel Jesus páčil viacej. Určitě. Já bych si určitě vybral radši Jesuse než Sterlinga. All the way, vždycky. Jo. Nebo ne vždycky, ale jako určitě bych si vybral radši Jesuse. A ten chce ostať právě v anglické Premier League. Hej, on to je sám povedal, jo. Tak ten by měl jít do Arsenalu, ale já se taky divím, že po něm nejde Chelsea. Tak jako. Jeden čas napísalo o Chelsea, možno týždeň, teda z toho zišlo a zrazu je z toho Sterling, ale já bych bral all the way Jesusa.
Neváhám. Já taky, určitě Gabriela, no. Mm-hmm. A jako možná v pozici Chelsea bych se nebránil ani oběma, protože kdo je tam použitelný, vlastně jediný, kdo je, nebo dobrý, tak Mount a Havertz. Mm-hmm. A ty zvyšní hráči jsou prostě... Tak jako, tam... Jo, tam je, kámo, stejně, nikdo tam ví, že tam máš tam toho Pulišiče, kterýho fanoušci Chelsea tady v Čechách furt hypujou, pak tam máš... Ziyecha, který neběhá. Ziyecha, no, který jako neběhá. Kdo tam je ještě? Je tam Werner, tak ten odejde, že jo? Odoj. No ty vám, co jsem úplně zapomněl. Na to aj zabudně. No. Nemáš tam ty možnosti, fakt. To je ten bodec, co odmítli prodat za 35 nebo za 40 do Bayernu, no. Před 5 lety, vole. No. No, jako nemáš, za mě, jakoby, z pohledu čeho... Máš tam strašně veľa priemerných hráčov, ktorí môžu byť squad playery. Poviem to takto. Jo, na tej pravej strane, přesně. Ale nemáš tam jasnú voľbu. Nemáš tam právě, jasnú voľbu. Ale ty vole, jako... Taková trojka Mount, Sterling, Jesus, to už není špatný. Jako. Mm-hmm. Do toho Havertz. Jo, Havertz plus Havertz jako první náhradník, jako to už je zajímavý. Otázka, prostě. Či chceš pozici City predávat obou hráčů do Chelsea? Myslím si, že to je taky věc, no. Ale nevím, jakože... A zase ďalšia vec, Chelsea potrebuje brutálne posilniť aj obranu. Zase asi nemôžem očakávať, že minus 400 miliónov, hej. No jasný, no, takže to přijde asi jeden. Iba asi jeden, ten Sterling, asi iba ten Sterling. A bude hrát v základu ten, že jo, Havertz. Je to dosť možné. A kto vieš, či ten Sterling to ako má byť náhrada za Lukaku a... Neviem. Tak ako to nebude... Lebo oni nejakého útočníka budú potrebovať. Havertz, kam bude hrát v útoku. Myslíš? A tým pádom asi Werner dostane. Mm-hmm. A nebo přivedou ještě někoho, že pustí třeba Wernera, ale přivedou nějaký, jako nebude už to žádný velký jméno, víš, někdo menší třeba. Uvidíme, no v té časi to je podle mě jako velmi zaujímavé a je tam strašně veľa otázníků a podle mě aj ty fanouškové Chelsea, nevím, však možno se teraz tomu vyjadra, že já by som nebol nějako príliš optimistický na další sezónu. Zatiaľ. Záleží, jak posilní, no, to je taky jako, teďka nevím, no, tak teďka jako, záleží, počkej, optimisticky, záleží, co jako, nebo... Tak ale napríklad už sme zažili éru Chelsea, kde kúpili 6 top hráčov a po pol roku vyhodili len pár, hej? No jasný, ale záleží jako tak být optimistický, jako v Lize mistrů skončí, podle mě, že jo, ale jako na titul to taky jako neočekávám, no. Víš, že... strašne veľa hráčov, zase nových hráčov, podľa mňa. Obrana, hodne sa to tam vymienia. Obrana úplne rozpadnutá, veď tam bude v základe asi iba Thiago Silva hrať z tej trojice obranej. Tam prídu ďalší dvaja hráči. Stále sa bavíme, že jeden z dvojice Jorginho Kante odídu z Chelsea. Hej, a tá ofenzíva tiež nie je doriešená. Stratili 120 miliónového útočníka, ktorý tu mal byť 5 rokov, dávať góly, už odchádza. Takže mi to príde také, že strašne veľká rotácia, veľa zmien v tej zostave. Souhlasím, no ale docela věřím Tuchelovi, že prostě to nebude úplně na ten styl, víš, že by byli šestý nebo něco takového. Tak to určitě nie, tak to určitě nie, to zase nechcem tak jako rozprávať, ale že na to, ako to mali možno dobre rozbehnuté, tak sa to akože celkom rozpadlo. To jo, protože tam jsme se bavili o ambicích na titul, no, to teď no, se veš, nebavíme. Odige ti Rudiger, hej, najlepší stoper, jeden na svete, už sme s tým rátali, že to nebude pozde, treba posilňovať, zrazu ti odíde ten, hej, Kante v stred zálohy, ofenzíva úplne v prdeli, rozprávame, že Lukaku by tým posledným hráčom, nič, zasa to rozpadlo, čiže také, trošku sa to zabrzdilo v tej Chelsea, no. Jo, ale zase sa im vráti ten Gallagher, což bude obrovská posila, ako ten je fakt výborný. Ako je výborný, ako nevrajme, že nie, ale vrajme, že by som po tej minulej sezóne niekde vyhral tú Ligu majstrov. Alebo možno aj počas tejto by som očakával, ty vole, tá Chelsea, no tak dobre, nejaký jeden stoper odíde, a tak doplní sa stoper, možno ten ofenzívny hráč bude dobre, a tak zrazu sa rozpadla celá obrana. Niekto môže povedať, že Christensen nie je veľká strata, ja s tým súhlasím, že nie je veľká strata, ale predsa len, ty ho musíš nejako nahrať nejakým hráčom. A ešte aj ten Aspilicueta ti odíde zrejme. Chápeš ma, že proste aj tí lavičkári ti poodchádzajú. Musíš aj toho Christensena nejako nahradiť, čiže on bol štvrtý stoper reálne. Chápeš? A musíš ho nejako nahradiť. No jasne. Čiže to je strašne veľa nových hráčov, nových tvári, nové systémy, odkedy ti hlavný útočník, ktorý mal byť, vieš, nejaká záruka gólov, mala to byť, no nebola, nie je to. Ale chápeš, že ty kokos, neviem, ako to vidia fanúšikovia Chelsea, ale bude to extrémne zaujímavé leto a prakticky Chelsea tiež nič nerobí. Zatiaľ.
No jasný, no a tak kámo, tam je to Hranec ovlivněný tím, že se předával ten klub, jsou tam chvilku, to je jedno, takže ale tam to, bych to je nekritizoval, že víš, že tam nic jako... Já nekritizujem, ale prostě čas bude ubiehať a ubieha, samozřejmě je len polovica júna, ale prostě aj tak tie díly sa robia, trvá to nějaký čas a že by to nedopadlo tak, že bude Chelsea potom posledný augustový týždeň kúpať 5 hráčov, vieš, to väčšinou vieme, ako to končí. Jasne. Čiže ja viem, že mali to komplikované, veľa problémov, ale len to nahráva tomu, čo ja rozprávam, že tá situácia mi príde taká dosť aktuálne neistá a nie som nejako taký, že ružové blídle, že ty vole Chelsea ďalší rok, neviem, je ten Tottenham príde aktuálne oveľa zaujímavejší ako Chelsea. To súhlasím, to vyznie dosť tvrdo, ale pozri, Conte už má 3 díly hotové, 3 top díly. A prostě... Jako ten Bissouma tam bude hovat. No, chápeš, no. Je prostě Bissouma. Víš, Bissouma, Perišič a ještě někdo přišel. Už má troch. Náhradní golman. Náhradní golman. OK, tak to neriešíme až tak. Ale už máš troch hráčů. Chelsea nemají ani jedného. Ještě přijdu dva stopéry, boom, vybavený. Toto nemám, hotový. Plus Conte. Takže a ofenzíva vyriešená, to je dôležité, hej. Proste potrebuješ dávať. No jasne, tam je fakt záruku tých gólu, no. Potrebuješ dávať góly a ty tam máš tú záruku. Takže neviem, no. Takže asi toľko na tú Chelsea, no. Ak bude podcast o Chelsea určite, tak nejako jo, tomu... určite, no. No, ak sa tomu dostaneme. Najprv si ešte vychutnáme Marťasa v podcaste o Liverpoole. Vychutnáme? Hodne, vychutnáme si ho. A proč? Tak nevyhrali Ligu majstrov, nevyhrali Ligu. Trošku si kopneme, nie? Jo, tak to jo. A hlavně jako Liverpool to dělá jinak, jinak nakupují hráče za 100 míčů, že jo? Oni se vychovají. No nezavisle, že dostaneme. Určitě. 80 milionový futbalista s jednou dobrou sezónou, ale pojďme ďalej. No asi. Dybala a Inter? Fuh, ty vole, univerzál. Marota píše... Dybala. Pracujeme na tom. Robíme všetko preto, aby sme dokončili väčšinu prestupov do konca júna, aby mal tréner na začiatku prípravy k dispozícii celý káder. Je to veľmi dôležitý faktor. Vytvoríme aj toto leto kompetitívne mužstvo, aké si Inter zaslúži. Samozrejme rešpektovaním finančných pravidiel, o ktorých všetci viete. Gazeta dello Sport píše: "Vedenie Interu nevylučuje možnosť, že vytvorí útočnú trojicu Lukaku, Lautaro, Dybala. Je to sen Simoneho Inzaghiho a Inter urobí všetko preto, aby sa to uskutočnilo. Bude potrebný presný finančný plán a odchod Edina Dzeka. Záujem o neho je v USA." Tak Inter okrem toho, že jedna s Lukakuom, čo je proste potvrdené, jedna s Dybalom, čo je prakticky tiež potvrdené, tak už zobrali aj stredného záložníka, ktorý sa volá, myslím, Aslany, alebo nejako tak. Sice priznám sa, nepoznám jeho herné kvality, ale je fajn, že aspoň rozšírili tú zálohu, lebo vieme, že tam sú tí, alebo boli tam tí Vidalovia a podobne, tam nie je kvalita, čiže prichádza stredný záložník, asi dobré meno. Tiež má prísť, alebo prišiel už aj Belanova, pravý obranca, ak sa nemýlim. A popravde ofenzívna trojica Dybala, Lautaro, Lukaku v talianskej lige. Ako sorry, ale do toho ešte Hakan, ktorý je ešte možno lepším futbalistom ako Dybala, alebo v lepšej forme podľa mňa aj. Vzhľadom na posledné 2 roky určite podľa mňa, jasne Hakan jo, pred Dybalom. Ale bude hrát jenom jeden z nich, že jo? No, ale máš tam tú možnosť, že proste nebude starý Dybalovi, tak tam ide Hakan, alebo Dybala môže byť aj tým druhým útočníkom miesto Lautara, napríklad. Ako, sorry, ale tá ofenzia vyzerá brutálne dobre. Brutálne dobre. A zakiaľ to robí Inter skvele. Ale vieme, Souhlasno. Že bude musieť niekoho obetovať. A tým hráčom bude jednoznačne Škriniar. Tam asi nemusíme sa o tom baviť. Čiže A nebo ešte by to mohol byť Devery, pretože mu za rok končí smlouva. Ale tam, ale Škriniarovi končí zmluva. A čo je ale pre mňa dôležité, že Devery nemočky takú cenovku ako Škriniar. Ani no jasne, zďaleka. Ani zďaleka. Je tak je starší, že jo? Aj poslednú sezónu nemal veľmi dobrú. Hovoril sa o jeho nahradení počas sezóny už dávnejšie. Bastoni je Talian, toho si nechajú. Ale Devery to je proste 30 miliónov. Hej, maximálne, to som možno prehnal. Oni potrebujú... No to neprehnal zase. Myslíš, že nie? 30 ročný... Kámo, tak ako sorry, ale 30 ročný... je to furt Devery. Ty sice nebudeš Devery je prodávať za 20 míčů, tak to je zase blbost. Tak ale za koľko ho predáš? S ročným kontraktom, kamarád? No za mňa tých 30 je fakt Když má vyšší rok dokonca kontraktu, tak tých 30 ako mi dáva smysl. OK, tak dobre, dohodíme sa na 30, ale jednoducho nie je to 80, ktoré chcú za Škriniara, hej. No jasne, to náno. To ani zďaleka, čiže ty vole fakt akože Dybala, Lautaro, Lukaku, či pičo.
Hodně to. To je hodně v, hodně v pohodě, no. Tak keď si to porovnáme s ACčkou například. No jasně. Tam, tak tam jakože ten Renato Sanchez jim nakonec nedopadne pravděpodobně. No, keď do toho vkročí PSG, tak nie. No, takže... bude to zajímavé, ale Inter to staví dobře. Za mě jsem zvědavý, co se bude dít v Juve. Tam musí taky se zbavit nějakých hráčů, že jo? Tak Juve se takhle nic neděje, to je ten největší problém Juventusu. No jasně, no. Ale ty vole, docela zpětně, když víme, kolik nebo se tak nějak řeší u peněz u Dybaly, tyve, tak nepřijde ti, že si ho měli nechat v Juve? Nebo mě, a jakoby, dřív víc, ono se u Dybaly řešilo, že by měl mít prostě, že odmítl 12 nebo něco takového. No jo. No kámo, a teďka v Interu, co jsem viděl, tak se tam řeší, že by měl dostat okolo 8. No, ano. Což vůbec nedává smysl. Tak ale potom Juventuse bylo, že se dohodli na nějakých 9, ne? Alebo ako to bylo v Juventuse? Že mal na stole a potom ta ponuka byla stiahnutá a potom už ďalšiu nedostal? Nějak tak to bylo. Hmm, nevím, no. Jako, jenom mi to přijde takový zvláštní, no, že... A hlavně to, že on posilní zřejmě priamého konkurenta v boji o titul. Právě mě to z té strany jako 8 je fakt málo, nebo ne fakt málo, jakoby já vím, že v italské lize nejsou velký platy a že Barella snad bere 7 nebo něco takového. No dokonce, no, což jako Barella je fakt borec. Ale víš, že zadarmo posílit jako, já vím, že Dybalu nehodnotíme úplně extra v top špičce, ale jako ze vší úctou furt je to jenom italská liga, víš, a tam ten Dybala prostě je. Jako no, když bude zdravý, tak bude určitě velká posila pro Inter. Právě, a další věc je, že víš, nový působiště, nový elán, víš, může se chytit a Dybala měl dobrý sezón, akorát vždycky měl jednu top a jednu špatnou, no. Ale když Dybala 20 gólov, alebo 15 asistencí s tým, že vlastne tam bude behať ešte Lukaku a Lautaro, jo. Tak to je ako celkom veľká palba. Práve. Im reálne môže vyhráť titul, že jo? Takže, keď si to porovnáme fakt s ofenzívou napríklad Juventusu, no, na koho by si tam sagal, že bude dávať goly? Na Vlahoviča. No jasne, no. To je jediný, ale... jediný hráč. Dobre, dá možno o 5 golov viacej ako najlepší strelec z Interu, alebo o 7. Ale stále tam už máme toho Lautára, ktorý má horšie sezóny ako obdobia a tak, ale proste stále dá to 25 dal. Aj teda to 7 dal 25. A to 25 no, nie je málo. Lukaku 25 je dobrý, no. Lukaku v talianskej lige, zviera, no. Dybala, Hakan no. Do toho. Práve, no. To je, jako je to zajímavý a ten Inter vypadá veľmi dobře. Je tam ale hele, na druhou stranu ACčku už vyhrál titul, takže ja som spokojený. Za mňa už je tam mise splnená, takže teďka už ať vyhraje, kto... Ako škoda je tá, že ten Inter proste zrejme bude musieť v najbližší roku ísť takou stratégiou, že vždycky jedného hráča pustiť, aby si mohli dovoliť nejakých iných. Hej, ale budú tak odkázaní, keď to bude vždycky iba jeden hráč a dokážu prilákať ďalších atraktívnych, ako je napríklad teraz. Hej, ešte vlastne príde aj Miki, ako dobre Miki, 34-ročný borec, ale v AS-ku dokázal hrať, by som povedal, veľmi, veľmi solidne, aj na ten vek. A hlavne všude, kámo, že on totálny univerzál, že on môže hrať stred zálohy. Presne, takže. Ako, dobre, 34-ročný borec, ale u Interu sme si to zvykli, že oni to takto aktuálne robia, ale zrejme tak aj budú robiť najbližšie roky, že proste pôjdu tou cestou tých Alexisov, Mkhitaryanov, Kolar a podobne, ale zase Miki zdarma po takéto práve sezóne... Práve ASK ho chtelo, že jo? No jasné, jakoby, že ho chtelo. Tak udržať, on, to nebolo, že by on bol free. Rím ho chtiel udržať, ale Inter ho přesvedčil. No. Vieš, nemal zlú sezónu, takže zase príde tam nejaký taký hráč, bude tam rok, dva, rozšíri, dá tam kvalitu, určite to bude väčšia kvalita ako Alexis. A proste, fakt ten Inter bude pre mňa vyzerať celkom dobre na papieri. A dosť odstrašujúc. A hlavne tá ofenzíva bude suverene najlepšia v celej talianskej lige. Suverene. Jo, to súhlasno. To súhlasno. Hele, inak slyšíš mňa v pohode? Jo. Dobrý. Na mne nešťastie. To ukazuje, jo, mne to ukazuje špatný spojení a chvilku, když jsi mluvil, tak mě to vypadlo úplne, ale mluvil si ty, takže to bolo v pohode. Jo, takže úplne. Snad, ani raz si nevypadol nič. OK. Mě to teda ukázalo, že jsem mi úplně vypl internet, ale zase nahodil, ale chillu žijeme. Lacazette se loučí s Arsenálem, jo, a možný přestupy. Kabinu kanonýru opouští Alexander Lacazette, o jeho odchodu se spekulovalo již delší dobu a londýnský klub dnes potvrdil, že nedojde k prodloužení končící smlouvy. O jeho služby se delší dobu zajímalo madridské Atletico, daleko pravděpodobnější ale návrat do Lyonu. Podle některých médií je vše jenom otázkou několika dnů. Fabrizio Romano řekl, Arsenal sleduje situaci kolem Rafíni od března jedním z možností na seznamu. Leeds požaduje 55 milionů
euro a odmítá splátky, proto případný přestup do Barcelony padá a neuskuteční se. Takže Rafinha nepůjde do Barcelony a řeší se vlastně Arsenal za 55 milionů. A Porto plánuje akceptovat, což už se vlastně stalo, Porto akceptovalo nabídku za Fabia Vieiru za 35 milionů euro. Takže tak plus Nketiah podepsal smlouvu. A jemu končila teďka v létě, že on už byl skoro hotovej, že odejde zdarma. Tam se řešilo, že by Lacazette podepsal a byl by druhý útočník, ale na konci sezóny chytl Nketiah formu a dostal smlouvu. Takže Nketiah jako druhý útočník, jako na to, jaký měl závěr sezóny, tak mě to přijde dost dobrý. Dostal 100 tisíc zdravý, jinak. A je to jakoby, nevím, je to hodně, víš co, jakože... No není. Já nevím, kámo, tak ty vole, na jednu stranu jo, jako takhle, nebýt toho závěru sezóny, tak jo, na druhou stranu ty prachy by prostě dostal všude jinde. Mm. Víš, jako chtěl ho Newcastle, chtěl jeho kluby z Bundesligy, je mladý talent, nebo jako talentovaný už úplně není, ale víš, že furt mu je nějakolik, mu je 23, 24, něco takovýho. A možná je méně. No, možná a měl dobrý závěr té sezóny, kde fakt a on vlastně 23, nedostal nikdy pořádně šanci. Víš, že nikdy nedostal pořádně šanci a ty, když jí dostal, protože tam Lacazette nějak nehrál, už jí byli v píči, tak hrál skvěle. Takže on je to taky složitý, byli ve složitý pozici, ale za mě je lepší to risknout, protože 100 tisíc je fakt pro Arsenal nic. Já bych se mu například v životě nedal kontrakt. A pustil by si zadarmo jeho i Lacazette a hledal bys dva nový útečníky, jo? Mhm, asi ano. Protože ten hráč sa reálne nikdy nepresadil. Fakt nikdy. Dal tam v závere akože 5 gólov. Aj tých 5 gólov dal za 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zápasov. Dať 5 gólov, dobre, povieš si, že fajn. Ale je to stále iba 7 zápasov. Neviem, mne to príde také, neviem, také arzenalovské. Jo, neviem. Jo, hele, jo, asi, ale záleží, jak na tom byl, víš co, na trenálu. Třeba fakt, vole, se mu začalo dařit, zlepšil přístup nebo změnil přístup. To nevím, jakoby, víš, nevím, jak to bylo. Alebo si len, víš, častokrát vysvětkami toho, že hráčovi končí kontrakt a tam potom 5-6 gólov a potom za zóňom 3 roky nepočuješ, hej? Takých hráčov je strašne veľa, ale reálne to je borec, čo v živote nedal ani 5 gólov v Premier League, alebo teraz dal 5 gólov v Premier League. A ešte keď bol v Championship v týme ako Leeds, ktorý dal veľa gólov, tak dal 3 góly. Hej? Neviem, za mňa takýto hráč pre mňa ak rátame s tým, že príde do týmu hráč ako Gabi Jesus na útok, tak Nketiah pre neho nemôže byť žiadna konkurencia. Žiadna konkurencia v žiadnom zápase. To proste, to je jednoznačná dvojka, ale Arsenal chce hrať Ligu majstrov v ďalšej sezóne, Európsku ligu, tiež pre neho bude zaujímavá súťaž aj tá Európska liga. Ale Európsku ligu nevyhrá s Nketiahom na hrote. Tomu neverím. Fakt, akože ku všetkej úcte, za mňa Nketiah, to je fakt borec, ktorý, no fakt on dal, najviac dal 5 gólov v Premier League, aj to i dal teraz, za tých 7 zápasov. Dva góly, nejaký jeden v FA Cup, alebo sorry, neviem. Nepríde mi to ako hráč, na ktorého by bol v spoľach, alebo ktorý je nejako mladý, talentovaný, alebo že by som u neho niečo videl, akože extra, fakt nie. Ako to vie, možno dá teraz 15 a ja budem z toho hotový. Fakt možno áno, ale história, minulosť absolútne nehovorí v prospech. To souhlasím, ale furt mu je 23, kámo. Ja bych mu třeba šanci dal, ja osobne nejsem proti tomu. Protože podľa mňa i kdyby se mu nedařilo, tak za tých 10 míčů ho niekto koupí. Víš, že to není hráč, ktorý by tam skončil na dalších 5 let. Víš, a bral by smlouvu. Ja si myslím, že i když se mu nebude úplne extra dařit, takže i kdyby ho chtěli prodat, tak se ho prostě zbaví za zbaví, no len vždycky tam je ten problém, že my pri Arsenale sme riešili už teraz, že nekúpili v januári útočníka, príde nejaký jeden, my nevieme, čo sa s ním stane, neznamená, že bude dop, alebo že sa nezraní, tak alebo niečo, a tá druhá náhrada v boji o top 4 má byť Eddie Nketiah. Neviem, za mňa, keď chceš súperiť o top 2, alebo top 4, sorry, že chceš bojovať o Ligu majstrov, kde Arsenal asi chce byť, tak jednoducho potrebuješ mať adekvátne zdvojené posty. Aspoň, alebo tam mať aspoň hráča, ktorý typu fakt aspoň Giroud. Že
možno to nie je hráč do základu, ale nejakým svojím štýlom hry, typom, postavou, niečím vie byť prínosom a byť nejakým plánom B, alebo aspoň sa snažiť nejako zmeniť priebeh zápasu. Ale ja nevidím situáciu, v ktorej sa nedarí Jesusovi a ty tam pošliš Enkety a zmeniť priebeh zápasu. Hele, jo, ako... Hele, ja neviem, ja mu proste dávam tú sezónu. Ja bych ho úplne nezatracoval. Ja neříkam, že bude extrémne dobrý, ale nezatracoval bych ho, pretože sme ho reálne nikdy nevideli pořádne hráť. Takže ja bych mu tú sezónu proste dal. Čo môže hovoriť o jeho kvalite, keď sme ho nikdy nevideli hrať? Jo, teoreticky jasne, akoby jo. Takže, ale ja som s tým, ja bych mu tú šanci proste třeba dal, takže mne to nepřijde jako tak špatný. Ja sme to zjel, myslím si, že ho vidím asi ako lepšího hráče než ty. A co se týče toho Fabia Silvy... Vieira. Vieiry, tak toho vůbec kámo, jako vím jméno, ale neviděl jsem ho prostě hrát, takže tak portugalskou ligu nesledujeme. Já jsem si otvoril statistiky, přiznám se. To bylo jediné, co jsem zrobil. A borec sedel aj na lavičke, treba to uznať. Často striedal, akože išiel dole a tak. Ale má 6 gólov, 14 asistencií, čo je dosť zaujímavé. Ja sa len tak zamýšľam, že je to asi kvalitné rozšírenie kádru, ale že na jeho mieste je fantastický Odegaard. Že to je asi fakt také, že Arsenal ide... alebo chce hrať o Európu alebo niečo, pretože máš tam Martinelli, Smizrau, Saka, Odegaard. Martinelli, Smizrau, Odegaard, Saka, to sú 4 hráči na 3 posty, teraz príde Fabio Vieira 5, ale ty ho vidíš ako reálne, že on má šancu sa dostať cez Odegaarda? Kamo, ja som nevidel hrať, takže vôbec netuším, že jo. Lebo on hrá na pozíciu 10 alebo 2. útočníka. Tak tam hraje i jako Degar, tak ideálně i s Misrou, i když ten teďka jako jednucený hrát z křídla, no. No právě, že jsem byl z toho taky, že... Jako nie... očekával bych spíš příchod křídla, než toho, než desítky. Já jsem ani nevěděl, že byl desítka, já jsem se o něm fakt... Bol prostě, desítka, alebo druhý útočník, vyslovený na transfermarketě uvádzajú, to je to stejný, že je second striker, jo. Takže no. To bylo také, že jsem si povedal, že wow, že OK, že... Možná kámo prostě chtějí góly. Víš, že Odegaard není gólovej a že prostě tam chtějí někoho, kdo bude dávat góly a Odegaard podle mě bude hrát někdy z křídla. Je to možné, ale jakože nekritizujem ten nákup, len jsem si povedal, že OK, že další záložník, že už jich tam mají celkom dost těch desiatiek, že asi to nějakou ideme možno meniť štýl, alebo prostě nějaká väčšia konkurencia, možno někdo odíde a teď a teď a teď, ale mám si, že 6 gólov, 14 asistencií, portugalská liga, no je to zlé. Za 1300 minut. Jo. A zároveň to není nějak úplně ohromující, no. Takže uvidíme, jak mu sedne Anglie. Uvidíme, no. Uvidíme. Ale je to zase mladý hráč, víš co, ještě. Za 35. Právě, ta cena je jako hodně příznivá, no. 22-ročný futbalista, vravím, jsou vědavý na jeho využívání, hlavně teda, že kde jeho plánuje Arteta hrávat a či to má nějaký vplyv na Odegaarda alebo Smitha Rowea. Kámo, já si fakt myslím, že to prostě tam chtějí mít 5 dobrých hráčů a že bude začínat z lavičky, nebude se na ní vyvíjet tlak, víš co, první rok se potom nebude muset nějak hrotit. Je možný, že se chytne, ale je možný, že i postup, že tu první sezonu třeba nebude nějak úplně klíčovej a víš, že právě dostane ten čas na zapracování a tak. Přece jenom je mu 22, nestál úplně obrovský prachy, takže já si myslím, že se mu dá čas a samozřejmě, když jako bude nějak brutální, tak klidně může hrát i v základu a může vytlačit Odegaarda a tak. Ale myslím si, že spíš bych si sadil na to, že nebude hrát většinu zápasů, nebo takhle, že víc minut bude mít Odegaard než on. No. Aspoň v úvodě, ale vám zase doteraz tam nějaká adekvátna náhrada nebyla. Tu přesně, post. Přesně. No. Hej, jedině keď, tak musel jít na Smizrov na 10 a potom zase mohl chybět krídelně, keď byl Martinelli zranený například. Čiže akože vidno, že Arsenal má nějaké ambície, ale je to další mladý hráč a nie je to další hvězda. Že fakt Arsenal, nevím, či už nedokáže byť tak zaujímavý pre tie veľké mená, alebo proste ideme takýmto štýlom, že vypracovávať hráčov. Spíš si myslím, že jdou tým stylem. Víš, že tohle je hráč, ktorej ťažko na ňem nejak extra prodeláš. Že víš, i kdyby se mu nedařilo, tak ho proste za nejakých 15 niekdy prodáš a to už není veľká stráta tých 20 míčov. Lebo v minulosti sme videli práve, že Arsenal vyšplechol vždycky nejakých 80 miliónov za nejakého hráča a všetkým sa zavrela huba a všetci boli spokojní. Teraz takéto niečo základ nevidíme, lebo tedy sme boli svedkami, prišiel Pepe za 80, prišiel, neviem,
Aubameyang, presne, a títo hráči, Lacazette za 53 prišiel tiež. Teraz vidíme, že okay, minulé to prišiel Partey za 50, alebo pred dvoma rokmi, pardon, ale teraz prichádzajú hráči ako Ben White, okay, ten cel tiež 50, ale tak anglická nálepka, Odegaard 30, Ramsdale 28, Tomiasu 18, hej, až všetko prichádzajú 22-roční, 23-roční futbalisti. A nikto nie je taký, že povie si, wow, že ty kokos, že ty vole, on prišiel do Arsenalu, vieš. A vlastne, keď príde Tielemans, tak príde za 25, čo je smiešné. No je práve, to je ako masakr. No to... Takže takáto cesta asi, no. Uvidíme, ako to bude úspešné alebo neúspešné pre Artetu. No a ten Rafinha, podľa mňa, tá Barcelona bude dosť zaujímavá, ale zase nevidím, ty vole, ten Rafinha, že by šiel do Arsenalu. To je bolo akože... Mohol si... Kámo, ja bych sa tomu vôbec nedivil, tak on podľa mňa buď pôjde do Arsenalu, nebo zůstane v Lícu. Protože Barca ho nekoupí za 55, to je úplně nereálný. Mm. A Chelsea, oni evidentně neví zájem, když jdou po Sterlingovi a prostě nekoupí dva. Takže jemu zůstává jako buď Arsenal nebo Líc, že? A když to takhle bereš, tak bych jako šel taky radši do Arsenalu. A United? To je otázka, co je jako lepší, tak United jako teoreticky by měla být lepší destinace, ale je to hodně teoreticky, protože se furt čeká na to, kdy to začne fungovat. Jako je tam víc financí, je tam větší šance, že to začne fungovat. Na druhou stranu Arsenal už má nějaký systém, víš, už mají nějaký základ toho týmu. Určitě, víš, že... Takže na druhou stranu taky by tam měl asi i... No... Ale mi to príde aj divné, že proste príkeš do Arsenalu, tam máš na pravej strane Saku. No práve to som chtiel teďka říct, no, že ty vole, ten Saka tam, to by bylo hodne zaujímavé. A Saka no, sa podľa mňa ukázal na pravo ako lepší futbalista ako na ľavej strane. Je proste nebezpečnejší, jo, určite, dáva góly, no. Za mňa je Saka pravý krídelník. A teraz... Práve, no. A v United tam vlastne nikoho nemáš, že Greenwood, ten se furt řeší to vězení. Jako kdyby tam bol Greenwood, tyba, tak si moc nepomůže, no. Jako Rafinha, ale Greenwood tam není a Sancho může hrát levo, může hrát vpravo, jemu to je tak nějak jedno a vlastně nikdo jiný tam ani není. No není tam nikto, vieš, takže neviem, za mňa príde dosť zvláštne povedať, že ty si povedal, že bude to Leeds alebo Arsenal, podľa mňa tých možností pre Rafinha by, v mojich očiach by pri tých možností pre Rafinha malo byť oveľa viacej. No ale kdo si může kámo dovolit 55 míčů, nikdo mimo Premier League? Real? Ale Real ho nebude kupovat, kámo. Není dostatečně atraktivní. Jako to mě fakt šokovalo, kdyby šel do Realu. Jakože za mě to není pro ně dostatečně atraktivní hráč marketingově, takže ho nebudou brát. Asi ano, no, to je pravda. Bayern je vlastně z hry von. No, Bayern už má Maného, takže ty jsou hotoví. Tam podle mě fakt připadá v úvahu jako Arsenal a teoreticky vlastně ten United, ale já si stejně myslím, že United půjdou po Antonem. Což je vlastně totožná pozice, takže si myslím, že i ten United jako vypadne. A upřímně radši bych chtěl Antonyho za 35 než Rafinho za 55. Prostě ty hráči z Premier League jsou hrozně předražený. Já zase preferujem all the way Rafinho. I když bude stát o 20 míčů více. Určitě ano, v tomto případě ano. Mm. Rafinha je geniální futbalista, overený, jako overený v Premier League. No. Antony, já fakt Antonyho jsem v Ajaxe neviděl, ale myslím, že aj historie nám ukazuje dost, že často tí futbalisti z Ajaxu jednoducho prídu a nemajú na to. Nemajú na to a podľa mňa Rafinha ukázal, že na to má. Jo, s tým ako souhlasím, no. S tým souhlasím, no. Ale je tam, víš, i tá verzia. Ja to beru tak, že ten Hag, když nás bude trénovať, víš co, už Antony pod ním byl, proto bych mu asi i věřil víc, nebo spíš bych preferoval jeho. Kdyby stáli stejne, tak ne, tak radši Rafinha, ale vzhledem tomu, že proste... Ještě Antony by nám 20 míčů ušetřil, tak ty vole, jako to, let's go. Nevím, já zase asi těch 20 milionů už beru tak, že prostě možno si platíš za to, že ten hráč už je nějaké 2 nebo 3 roky v Premier League. To chápu, no. Jako takhle, nebránil bych se mu, ale asi by to nebyla moje první volba, no. A nevím, ty vole, jestli pro toho Rafinha by se vyplatil. Na druhou stranu zase je mistrovství světa, možná kdyby ten Rafinha ještě zůstal jednu sezónu v Lícu, ukázal se na mistrovství světa, tak nemusí chodit do United nebo do Arsenálu a může po sezóně fakt jít do Realu Madrid. Víš, pokud se mu podaří mistrovství světa, tak by to z jeho strany musel by být hodně trpělivý. Víš, že by si řekl ještě jednu sezónu v Lícu, takže musel by ty vole fakt být trpělivý, ale když se mu ta sezóna povede, plus se mu povede na mistrovství světa, kde pravděpodobně jako bude hrát základu, že jo? Tak. Já si myslím, že už ten Leeds prerástl. No to je jasný, že ho přerástl, tam není o čem. Ale víš, že co bys udělal ty? Šel bys do Arsenalu nebo do United, to je jedno, jeden z nich, to je jedno už kdo. A nebo bys si ještě jako rok počkal, když je právě to mistrovství světa, víš, jako... On zase tam je, aj to musíš vědět v úvahu, že
Viem, že niekedy počkať má zmysel, ale na druhú stranu ono to vždycky môže byť aj kontraproduktívne, vieš. No může, no jasně, že může. Může, no to je... A teďka je otázka, jak moc to chceš risknout. No právě to pade na pade, no jakože... Vždy to je pade na pade, potom to můžeš lutovat, alebo můžeš právě že preklínať. Ostať v líci znamená ostať v podprímernom mužstve, alebo mužstve, ktorému sa minulý rok nedarilo veľmi. A je otázka, ako sa mi darí ďalej. A jednoducho, niekedy je fakt náročné byť, alebo byť veľmi dobrým, alebo brutálne produktívnym v týme, ktorý bojuje o záchranu. Hej. Souhlasím. Už teraz dal, už teraz dal 11 gólov. Čo je podľa mňa v týme, keď hráš krídelníka, ktorému sa fakt nedarí, akože celkom tak, ako som povedal, že veľmi dobré. Ale vieš, keď okolo teba všetci nemajú formu, ty tam nemáš toho Bamforda, útočníka, akože fakt ťahať podprimerný tým je brutálne náročné. A teraz ďalší rok sa tam trápi, ty vole, v tom líci. Neviem, no ale zase, když půjdeš proste do United nebo do Arsenalu, tak si, neviem, ako nechci byť úplne skeptický, ale zavřeš si šanci vyhrá Ligu mistrů. Ne úplně, ale víš, že... víš, jak to myslím. Ako ja viem, ale zase tých krídelníkov, akože stále tých hráčov zaujímavých, proste je vo svete veľa, zase nemôžu byť všetci v Reále a v Barse, vieš, alebo v týchto mužstvách. No takže neviem, ako Rafinha má tiež 25, asi nejaký krok podľa mňa vpred by sa už aj hodilo urobiť. Asi jo, no je to taky složitý, akože práve pracuješ s tou variantou, že když to vyjde, tak jo, na druhou stranu, když to asi nevyjde, no neviem, no. Nevím upřímně, jak bych se zachoval, bylo by to na delší rozhodování. Ako, ja si popravde myslím, že Barcelona by pre Rafinha bola akože brutálne, to je akože easy volba. Že tam ideš, to je jednoznačne, že i marketingový by to dával brutálny smysl. Jeho Američani ve Španielsku sú skvelí. Presne tak, ale zas asi by som na jeho mieste už nečakal, že keď sa ozve Arsenal, alebo United, alebo Chelsea, alebo niekto. Se fakt má 25 a ďalší rok trápenka v takomto mužstve. Asi ja, už robím krok dopredu. Chápu, no. Na druhú stranu pôjdeš hrať Európskou ligu, no neviem, no. Štvoročný kontrakt. Po dvoch rokoch môžeš stále odísť. No jasne, souhlas, to souhlasím. No. V líci do 26 byť, to asi nechceš. To souhlasím, to úplne ne, no. Poď La Ligu. La Liga podala sťažnosť na PSG a Manchester City za to, že neustále porušuje pravidla finančnej fair play. Vedenie La Ligy v stredu oznámilo, že sťažnosť na City podalo už v apríli a proti konaniu PSG sa ohradili tento týždeň, pričom si najalo právnické firmy vo Francúzsku i Švajčiarsku, aby čo najskôr podnikli administratívne a súdne kroky pred príslušnými francúzskymi orgánmi a Európskou úniou. Uvádza sa vo vyhlásení. Vo Švajčiarsku chce La Liga prešetriť možné konflikty záujmov Al Khelaifiho, ktorý je predseda PSG, vo vedení spoločnosti Bein Sport. Je na čele Európskej asociácie klubov a sedí vo výkonnom výbore UEFA. Neviem, akože detaily toho, čo je za tým. Tam sa to, ja sa to registrujem, odkedy vlastne reálne podpísal toho Mbappého. Že tam niečo riešia, ale tak vieme, že PSG je napojené na Katar. Na Katar. Hej, takže tam sa to rieši, no to je odchádzanie, tam už sa niekedy riešilo s tými právami, nie Manchester City, že nejaká firma odkúpi práva, tým pádom navýšia svoje príjmy a takéto srandy, no neviem. Mohli by posunúť City do druhej ligy, nezlobil bych sa. Aj no, ale zase na druhej strane je tá La Liga asi trošku taká závistlivá, že proste jo, tie týmy dokázali si pritiahnuť či už Haalanda, Mbappého a povedzme si úprimne, hoci možno Lewandowski pôjde do Barcelony, ale jednoducho stále nebude mať tá La Liga tých najväčších ťahuňov a proste bude upadať ďalej. Hoci Real vyhrá Ligu majstrov, je to smiešné, ale jednoducho La Liga s Haalandom a Mbappém by bola ďaleko atraktívnejšia pre celý futbalový svet ako s Lewandowským a Benzemom. Hoci sú to dvaja najlepší futbalisti práve teraz, ale jednoducho souhlasím, no. Asi trošku žiarlivosť pána, myslím, že sa volá Tebas, alebo ako. Jo, a on je docela rád vidieť, ten pán. Jo, ja som v živote nepočul, kto je prezidentom FA, kto je prezidentom Bundesligy, ale pána Tebasa poznám dokonale. Ty vole, toho slyším každý týden. No, stále tam má nejaké vyjadrenia. No, na druhú stranu možno sa snaží fakt nejako zviditeľniť tú ligu. Možno to robí správne. Jo, snaží, ako to asi dáva smysl i to, že takhle to kritizuje, tak ako nejakým spôsobem vyvíjí tlak na ty týmy. Ono sa nic extra nestane, oni dostanú třeba nejakou pokutu, že jo. Vieš si predstaviť, že by bolo PSG, ktoré v úvodzovkách je vlastnené Katarom, no, aby dostalo nejaký tref od FIFA alebo od UEFA? Čiže ako dostali majstrovstva sveta? No jasne, no. Cez Katar. Jo.
čistá korupcia. Všetci to vieme, všetci to videli, je to ešte zdokumentované, že to je korupcia. Že tam proste kupoval ten katarský šejk, proste kupoval tých afrických týchto hlasy a podobne. Že to je zdokumentované, to sa vie. Riešilo sa to. A teraz si vieš predstaviť, že tí istí ľudia vo FIFA, čo sú napojení na tú chobotnicu v Katare, hej, že oni nejako budú teraz riešiť Katar, PSG, že to mi nedáva zmysel. Však PSG bolo ako jedno z mála mústiv, ktoré sa vyhradilo aj voči Európskej Superlíge. A prečo asi? Hej, takže na PSG v živote nebude stíhané. Jo, to jako s tím asi souhlasím, no. Tam by se jenom museli přetrhat vazby, nebo by tam musel přijít někdo, nemyslím jeden člověk, ale celkově nový vedení a tak dále. Ono je to složitý, vole, když si řekne, že každý by udělal změnu, a když ti pak nabídnou tady 50 míčů na ruku, tak taky jako přemýšlíš jinak. Takže nevím, no. Takže já si fakt nevím představit, že by PSG bylo nějako stíhané, jako keď něco porušují, tak samozřejmě bylo by to pekné, ale myslím si, že ten silný background, ktorý majú za sebou, to jednoducho nedovolí. Souhlasím, no. Vieš si predstaviť, že by si dostalo PSG, ako kedy si dostalo Chelsea, že dvojročný zákaz nakupovania? Ha! To by bol ja si to fakt moment, neviem predstaviť. No. Fakt si to neviem taky predstaviť. Ne, no. Taky ne, to taky si nedovedu moc to, no. Ako bodaj by, hej? Ale neviem si to predstaviť fakt. No. Bayern potvrdil příchod Gravenbercha z Ajaxu. Německý mistr za 20-letýho záložníka pošle 18 milionů euro bez bonusů a podepsal s ním smlouvu na 5 let. Součástí dohody jsou bonusy a celkem to může být teda až 24 milionů euro. Zároveň bude mít Ajax 7,5% z dalšího přestupu Gravenbercha. S tím, že Gravenberch se začal do týmu Ajaxu prosazovat, nebo do prvního týmu v sezóně 19-20, od minulý sezóny vlastně nastupoval v základu a podílel se na ligových titulech. Takže za mě jako výborný přestup, cena absolutně skandální, jakože vyměl rok do konce smlouvy, ale za 20 míčů je to největší úlet, to je fakt masakr. A hodně dobrý hráč, nebo víš, že zajímavý, víš, že, nebo takhle ještě, v Bayernu je dost starších hráčů, víš co, Leva, Neuer, Miller a je to taková dost takostra toho týmu, takže myslím si, že takový mladý Gravenberch s tím, že Goretzka neměl úplně ideální sezónu, trápí o zranění, tak to může být vedle Kimicha zajímavá možnost a vyvinutí tlaku na Gorecku, zároveň nějaká možná generační obměna postupně. Jako za tu cenu je to absolutně dokonalý hráč. Si trochu zmenil retoriku, ne? Lebo si to najprv kritizoval. Co? Gravenbercha, že si rozprával, že bude mať veľmi ťažkú pozíciu. No to bude mít, že jo? To je ako pro nej určite, jo? Lebo bavíme sa o tom, že ešte má prísť do Bayernu Leimer? No jasný. Jako tak samozrejme, že z pohledu Gravenbercha, ale to hodnotím ako z pohledu klubu, že jo? No, z pohledu klubu, jo, určite áno. Z pohledu Bayernu som to ako nikdy nekritizoval. Dávim, ale z pohledu jeho, to je samozrejme něco iného, ako víš, že. No proste bude to tam mít extrémne ťažký. A ja hlavne vidím problém aj v tom, že tým ako prichádza Mané, tak máš vlastne 4 krídla. Máš Coman, Gnabry, Sané a Mané. S tým, že samozrejme Lewandowski neviem, aká situácia, kto vie, možno skončí Mané na hrote, nevieme, ako to bude vyzerať. Aj keď vlastne niekto tvrdil, že Mané nie je náhrada za Lewandowského. Pôjde Gnabry, kámo. Asi pôjde Gnabry, ale každopádne, že ja Maného rátam ako jednoznačnú voľbu do základu. Tak to je jasný. Ako. A jednoducho aj ten Musiala bude mať náročný sa dostať do toho týmu. Sice viem, že Musiala skôr hral z pravého krídla a tam zase spolenia bude Sané. A jednoducho aj ten Musiala s tým pádom bude tlačiť buď na pozíciu tej desiatky, alebo práve na tú osmičku vedľa Kimicha. A jednoducho máš tam... Spíš na desítku, kámo, to nemyslím si, že... Tak, že by úplně, tak vidět, už když tam budou mít kámo tolik hráčů teďka, tak si fakt nemyslím, že budou cpát Musialu do toho středu za hřiště, to si fakt nemyslím. No ani já si, ale chápu, že prostě je tam brutální, teraz tak to vyzerá, že jako Bayern mal po dlhé době jakože pretlak hráčů v aktuálnom rozpoložení. Máš tam Kimicha Gorecku, má prís Leimer, je tam Musiala, je tam Miller. A to sú hráči, ktorí proste málo striedajú, alebo keď sú v ideálnej forme ani nestriedajú. Jako ten Leimer mi príde fakt navíc.
to podle mě musí, jako pokud přijde Laimer, tak musí nějak změnit rozestavení. A to, stále, a to stále ještě hovoríme, že vlastně Sabitzer odchádza, hej? Zřejmě, alebo nevím, ak jo, či s ním rátají, alebo nerátají, ale je tam ještě Sabitzer. No jasně, no. Toliso vlastně odešel, tomu skončila smlouva. A Marko Roka tiež do Lícu. Roka do Lícu. A to, vieš, to byli hráči, ktorí tam mali pár minútiek, vieš, to zase... No práve, práve, no. A kvalitou to asi tiež neboli na úrovni, že môžu posadiť Gorecku, alebo Kimmicha. Ty vole, a teraz, príde 20-ročný Gravenberg, máš tam top Kimmicha, okej, Gorecku trápili zranenia, dajme tomu, ale stále tam máš ešte toho Laimera, stále tam máš ešte toho Gravenbercha, stále tam môže byť Musiala, vieš, proste tých možností je strašne veľa. Jo, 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 určitě. A ten Laimer mi přijde fakt už zbytečný pro Bayern, no. Že nedovedu si moc představit, kam ho chtějí nacpat, pokud jí hrá 4-2-3-1. To je jenom jako můj... Možno se fakt nedá to s tím Goreckom už. Jakože vůbec, že by... No, to... Jakože možno kvůli zraněním, alebo něčo. To mi přijde šílený, jako no, že by ho úplně odepsal. Já bych pochopil, kdyby víš, že se řekl, že Gravenberg a bude teďka souboj. Víš, že tuhle sezónu se prostě rozhodne, že jestli Gravenberg nebo Gorecko bude v základu, ale úplně ho jako odepsat, že podepsat dva hráče a vysloveně ho přestat hrát, mi přijde šílený, když ještě rok zpátky bychom ho dali v úvozovkách tyhle do nejlepší sestavy světa. No jasné, však já Gorecku hledám jakože velmi vysoko, teda to zranění tam ale iba jako jedno těžké náročné. Ročnější, ale potom nebyl v základě. Hmm. Takže no. Ono je to také, že máš fakt, akože Kimi Gorecka, Laimer Gravenberg, akože štyroch to vráčo, akože brutální jako, vráčo. Takhle, pokud by Gorecku chtěli prodat, nebráním se a do United to hned beru. To jako, to vůbec, vůbec se tomu jako nebráním, klidně vemu tyhle nepotřební hráče, jako třeba Gorecku nebo Salaha. Ako co je nechtějí ve svých týmech. Pro mě je aj šanca, vlastně, ale přišel tam už aj Mazruaj, že vieme, že Bayern hral aj 3-4-3 s Gnabrym a Komarom na wingbackoch, hej. Že nejako tam by sa by ešte použili tí hráči, že na tej 3-4-2-1, že musí, ale by bol z jedného krídla Miller z druhého, alebo nie, a, ne, neviem. To neviem, sa, no, úplne ako, ale, či je hodne zvláštní, ale ako okay. Fakt mi to príde akože brutálny pretlak tých hráčov tam, akože, ale akože, myslím, akože aj s brutálnou kvalitou, že to už mi príde skoro, skoro až štýl City, že fakt máš tam na každý post minimálne v tej ofenzíve. V defenzíve sa o tom nebavíme, ale fakt akože brutálnu náhradu, lebo akože ku všetkej úcte z Komana si robíme prdel, ale jednoducho nevidím v tom problém, že keď ti príde Koman z lavičky nahradiť zle hrajúceho Maného alebo Saného. Je to stále výborný futbalista a takisto Gnabry. Mm-hmm. Hej, to proste z lavičky chceš takýchto hráčov, že to už je fakt akože brutálna určite kvalita. A povedme si, Gorecka má zlý zápas alebo niečo nena dobre a príde ti tam mladý Gravenberg alebo Musiala, Miller, tyvo, to ako... Je to fakt silný, fakt hodne silný. Brutálne no. Silné. A popravde, už keď s týmto týmom nedokáže Nagelsmann urobiť nejaký úspech, tak tam sa už reálne môžeme baviť o jeho nejakom vyhodení alebo prepustení, akože seriózne. Mm. Jako defenzíva je druhá věc. No, bude hodně záležet, kdo přijde do útoku, jako furt ti odejde leva a víš, jak kdo tam a defenzíva je v prdeli. A defenzíva je právě v prdeli, takže ono to vypadá hezky, ale ono vlastně jenom v té záloze je přetlak. Jako střed zálohy a křídla. Ale, a desetka. Ale útok vlastně, no, tak to beru jako zálohu. No, to beru jako zálohu prostě. No, že prostě vlastně, no, záloha, střed hřiště, křídla a... Ale prostě co v útoku, co ne s golmanem, ale s obranou, to bude jako zajímavý. No samozřejmě pokud zůstane leva, tak to je jako, tam prostě to tam sypat bude, to je jasný, ale pokud odejde, tak to bude hodně zajímavý. No. Hodně. Fakt ten Bayern základ vyzerá velmi dobré, zatiaľ. Že fakt se zbavili tých hráčov, prichádzajú noví futbalisti. Ako podle mě, keď máš krídla Sané, Mané, a na hrote Lewandowski a pod tebou behá Tomik Miller, čo má pravidelne 25 asistencií, tak si to akože... To je neuvěřitelně silný. To je neuvěřitelné. Jako, jako ten Mané je fakt velký upgrade, hodně velký upgrade. Kokos, to je jako to... jako Mané je fakt skvělej, ty vole, a to bude podle mě pro Bayernu obrovská posila. Ako ku všetké úctě k německé Bundeslige, Mané je hráč, ktorý dokázal dať 20 gólov v Premier League. Jo. A kámo, jako i se vší úctou ke Komanovi s Gnabrym, tak podle mě je Mané úplně přejede. Tak Mané patří asi k top 5 krídlam ľavým na světě, hej, takže no. Aspoň v mojom rebríčku, takže... Jo, taky asi, no. Takže... Levá, pravá, jemu to je jednou numí na obou hrávý no, partner. Ještě v tom útoku se ukázal jako celkom schopný v tom systéme Liverpoolu, takže fakt ta ofenzíva vyzerá brutálně a s tím Millerom a s tím Musialom a s tím všetkým, jako ty pičo. Ako neuhrať s týmto týmom niečo, tak to už bude chcieť vyžadovať akože veľkú túto.
jak to povedať, nekvalitu, alebo neviem, ako to povedať. Jo, souhlasím, souhlasím. No. Musíš byť dominantný s takým týmom. Jednoznačne, poď ten Liverpool. Darwin Núñez z Liverpoola plus spomínaný odchod Maného, k tomu sa už vyjadrili. Liverpool zaplatí Benfike za prestup minimálne 75 miliónov eur, sorry. Portugalský klub však môže inkasovať aj ďalších 25 ako bonus na základe výkonov 22-ročného hráča Luis Suárez na adresu Darwina. Darwina som odporúčal Barcelone. Mám 15-ročné reprezentačné skúsenosti, takže o útočníkoch niečo viem. Povedal som im, venujte pozornosť tomuto chalanovi, je veľmi dobrý a má zaujímavé schopnosti. Takže toľko k Núñezovi, ktorý vlastne v úvodzovkách nahrádza, dá sa povedať, toho Maného, áno, aj keď vieme, že nehrali rovnaký post, ale je to vlastne náhrada. Takže Darwin Núñez prichádza, 22-ročný útočník, ja vám ešte niečo o ňom poviem viacej. Nastupoval, čo som si o ňom študoval, to si videli moje video na mojom kanáli, tak nastupoval teda vo formácii 3-4-3 na tej ľavej strane, vo formácii 4-4-2 ako ten ľavý útočník, ktorý hral hlbšie v poli, ale potom nastupoval vo formácii 4-2-3-1 tiež na ľavej strane. To boli jeho pozície, najviac teda nastupoval v tom 4-4-2 alebo v tom 3-4-2-1 na tej ľavej strane. Tam odohral najviac, takže toto k nemu. Jeden podarený rok, ale akože brutálny rok, má tam 41 zápasov, 34 gólov, 4 asistencie, čiže produktívny, ale vravím, je to jeden rok, nie preto príde čiastka 75 za jednoročného 75, no. 75 a 25 bonusy. Jo, sorry. Príde akože strašne prestrelená, jednoznačne to pre mňa tento hráč nezaslúži, samozrejme on za tú cenovku nemôže, ale je to pre mňa prestrel 75, ako fakt to musím povedať. Na druhej strane, ak to vyjde Liverpool, tak samozrejme majú hráča na dlhé roky, blablabla, s tým samozrejme súhlasím. A ak to vyjde, tak krásna generačná obmena, kedy v priebehu troch rokov vidíme, prichádza Diaz, jeden rok prichádza Jota, teraz prichádza Núñez, do toho tam je stále Elliot, Carvalho a vidíme, že ten Liverpool proste tú koncepčnú prácu má a robí ju, a robí ju výborne. Hej, uvidíme, či to s ním vyjde, alebo nevyjde s tým Núñezom, očakávame, že bude teda v útoku zjavne, aj keď to nie je typický hroťák, ale tak to Liverpool prakticky nikdy nemal. Jo, ja mám asi úplně stejný názor jako ty. Za mě, když to vyjde, tak to bude brutální, ale je to velký risk. Je to fakt po jedné sezóně a ty prachy jsou obrovský. Je to prostě, s bonusama je to 100 míčů, že jo, tak bonusy se vyplatí jenom, když se mu bude dařit, takže to nikoho srát nebude. Ale 75 je fakt hodně. Takže, ale uvidíme, jako, hele, Klopp ho evidentně chtěl, Klopp si ho vybral, a prostě ví, že mají důvěru v toho trenéra, pokud Klopp řekl, že ho chce, tak naprosto chápu, že vedení po něm šlo. Jo, určitě ano, ale ta částka je prostě hrozně prestrel. Fakt ranec, já jsem nečekal, že to bude až tolik teda, ale dobrá, prostě v Portugalsku umí prodávat ty hráče, to je jako vidět. Vlahovič drtil dva roky, abo rok a půl a stal méně. Mm-hmm. No jasný, ale protože to byl přestup v italské lize, prostě ví, že kdyby ho chtěl Juventus, tak si neřeknou tolik. Jenomže on nějak vidí, víš, co zájem z Premier League má, všichni ví, že v Premier League jsou prachy. Takže, a to i když Liverpool si jako hraje na to, že víš, tam hrajou jenom s odchovancema a nikoho nekupujou, tak reálně jaký utrácí obrovský peníze v porovnání s týmama z jiných lig. Možná mám takovou zaujímavost, my jsme milovali Premier League podcast, byl jsem tam já, Liam a Johnny z Arsenalu a nejako sme sa riešili, že čo vlastne chýba Liverpoolu, nie, k tomu, aby dobehli to City, nie? Tak sme tak nejako rozmýšľali, že čo im chýba. A Johnny povedal, že peniaze. Hej? Akože proste, že Guardiola má o tých 500 miliónov viacej na nákupy. Tak proste to je fakt, že Liverpool nakupuje akože menej, alebo že nekupuje vždy až tak veľa tých futbalistov, tých 50-60 miliónov. To je asi fakt. Na druhej strane Klopp z tých hráčov urobí hviezdy, čiže keď sa pozrieš na tým Liverpoolu, tak akože nenájdeš veľa pozícií, kde by mohli brutálne posilniť. A potom je práve riešili platy. Nejako sa došlo aj k platom a reálne sme našli, že Liverpool vynakladá na platy ešte viac ako City. A to bol taký, že a to bol mindfuck. To si až prdel. Jo. Nie, ako nedelám si prdel, tak to je. A tam City fakt utratil o 500 míčů víc. Nevím, či opět to prostě. To mně přijde nesmysl, protože jakoby Liverpool taky nakupoval za raketu zase. Jako.
Ako jo, len... Furt tam byl Van Dijk, Alisson, tyhle jenom dva hráči stáli, vole, skoro jo, ale zase už napríklad, povedzme si úprimne, Guardiola už dvakrát prekopal celú obranu City. A tí hráči stáli dosť. Či už Cancelo, Aké, a tak Diáš, Cancelo, vole, byl, šel výměnou za toho, že jo, za Danila. Jo, ale tam bol veľký doplatok zo strany City, jo. Vieš. No to jo. Aké, Diáš, vlastne Otamendi, títo všetko už vlastne dvakrát prekopané, hej, to sa nezdá. Hej, aj ten Haaland. To jo, ale zase, kámo, ale zajímala by mě statistika, kdo utratil jakoby nejvíc. Já si myslím, že Liverpool bude asi třetí, ale. Kuže celkovo? Za nějaké období? Ne, v Premier League, myslím. Víš, jakože... Chelsea bude pro mě poslední... silný konkurent těž. No, Chelsea bude silný konkurent, no a vlastně i Arsenal, no, takže no, tam všichni utrácí jak magoři. Ale United budou mít určitě nejvíc, ty budou asi druhý. To vždycky záleží, ale ale víš, nemyslím si, že to bude 500 míčů. No, ale tak já myslím, tomu třeba poslední 4-5 let, jo. To bylo zajímavé sledovat, no, určitě. Kam, pojďme se schválně podívat. Podívej se na přestupy City. Schválně se podíváme, za kolik nakupujeme, to co zajímá. Že my jsme to už několikrát tohle nakupili. Len vždycky tam musí být ten, musí být uvahu možná i ten net spend. To je zase, yes, to je zase yes, další věc. Čiže musíme se nějakou dohodu na těch podmínkách, že ako to budeme hodnotit. Či berieme net spend. Tak pojďme net spend klidně. To je takový nejrozumnější. No, když u City bude net spend určitě větší. To je jinak další taká možná mini téma, kterou bych chtěl rozobrať. Že kým například teraz Liverpool, aspoň do toho Maného, dostane těch 40, alebo aha, koľko, tak napríklad u City je aj veľký problém to, čím sa veľmi nechcem nejako špeciálne zastávať, ale kým napríklad, hej, teraz Liverpool vymení toho Maného alebo toho, tak City odišlo strašne veľa hráčov zadarmo a strašne veľa veľkých hráčov. Fernandinho, David Silva, Aguero. A jo, ale končili kariéru prostě, no oni si je tam nechali prostě do konce kariéry. Kompány, že hráči vlastně oni odišli zdarma, velký, ale byli nahrazeni logicky nějakým velkým hráčem, ale nevidel tam ten rozdíl, hej, že prostě, víš, Silvu nahradili reálně kým, dajme tomu Bernardom, ale Bernardo nepřišel zadarmo, hej, a příklad. No jasně, no, jo, chápu, no. Teraz Fernandiga nahradí až 40 milionovým Calvinom Phillipsom. No to a za Fernandiga chápe, že ten net spend u City bude takýto aj skrz toto. Čiže taká trošku možno obrana pre City, ale poďme na to. Do akej sezóny ideme? Tak poďme proste nechať jenom ty nákupy, kolik utratili. Dobre, kolik utratili a poďme sa pozrieť, kedy prišiel Klopp a kedy prišiel Guardiola. To je tiež dosť dôležité. Hele, ja bych dal sezónu 17-18. A nedejme, odkedy tam prišiel ten jeden? Tak ale on přišel dřív Klopp, myslím. Klopp přišel 2015, oktober, čiže vlastně už ten letní přestupak mal za sebou, už tam nemohl nakupovat. A Guardiola přišel 2016. Asi jo. Tak o 2016 teda, jo. Guardiola přišel 2016. Takže vlastně Klopp má iba ten zimní přestupak dobru. Jo, kámo, ale on v tom přestupáku ty pičo... V zimnom? A počkej, a Klopp přišel kdy? 2015 v oktobri. To znamená, že 2015-16 zimní přestupák už byl Klopp. 2015-16, jo, zimní ale. Okay, ano, okay. Zimní. Dobrý, tak pojďme teda o té sezóny 16-17. Tak ty můžeš jíst, zrata je ten zimní už tam. To už jsou Kloppoví hráči reálně. To máš nevím, já vím, kam, ale tam, jak tam zjistím, kdo byl zimní. Modrým, oddělené je to. Jo, tak tam stejně nikdo není. Nikto neprišiel v tej sezóne? Tak tam je Sako, Thiago, Lory a Lazan Markovič. Ok, tak ideme od tej 16-17 teda. No, poďme, ať to je proste stejne sezón. Tam. Takže 16-17. A schválne si to napiš a spočítej a potom mi řekni finální číslo, kolik utratili, jo? 16-17, dobré. A rátaš iba tie sumy dole, hej, ktoré sú, že neriešiš. Jo, no jasne, jenom proste sumy dole, neřeším zbytek. Ať to tady nejsme hodinu. A jenom nákupy, jo? Jo, iba nákupy, že nerobíme ten net spend teda. Mm-hmm. Ty pičo, toto je šialený rok. 317 miliónov. Jebe. Okay, tak to si asi bude fakt nakupovať víc, no. No, tak jo. A to mohol tiež do kalkulačky nahádzovať, tiež som retard. No a jo, my to taky nesmím, to je to stejný, jo.
Já si to píšem do Messengeru. Já do poznámek. No. No, jsem zvědavý, kolik k tomu budeš mít, já už to mám. Mně to trvá trošku. No já vím, tak si ty trošku asi víc jeli bomby, no. A dostal si už tyto prestupy, které mají urobené tento rok, ano? Jo, i tohle léto, no. No. Dával si je ty celé čísla, či dával si iba... No nějak, tak prostě to zaokrouhli plus minus, ale jako na celý určitě tam neřeší desetiny. Prostě na počet milionů. Pičo. Jako ty vole, za kolik to vůbec bylo let? 1, 2, 3, 4, 5, 7 zatím. Tak ty vole, tak to je taky tak čurák jako na to, že na Liverpoolu tam chová hráče na farmě. To fakt až taká? Tak jako, no, jako budeš překvapený podle mě tím průměrem, kolik vychází průměrně na rok. Dobré, já už to nahazujem do stroja. Jako hodně překvapený za mě, když tohle řekneš fanouškovi, že utratili průměrně za rok od příchodu Kloppa, tak to je podle mě šokující. Jako jasný, jsou tam nějaký velký odchody, víš, že Coutinho prostě, že jo, ale i tak, jakože je to dost utracených peněz. Tam furt počítáš? Mám. Kolik? 1 miliarda 137 milionů. Tak to je o dost víc, no. Liverpool má, Liverpool má 700 milionů, což vychází ale furt průměrně 100 milionů ročně na přestupy. Mm-hmm. Což je ale raketa, jak čurák 100 milionů. City má 189. No jasný, tak City má dejme tomu 200 prostě, no. Že mají jakoby skoro jednou tolik. Z těch velkých, čo týka těch odchodů, tak tam by se pohybovali podle mě na úrovni v priemere nějakých 70 milionů. V priemere. Že akože predali. Pozerám tak, že mají tu OK, mají tu nějakých 70, potom iba 35, potom mají 90, 57, 70, 76, 93, tak nějakých fakt 70 milionů, dajme tomu v priemere 80, 75, akože predaje, čiže dajme tomu v čistom od oka z 110 investovaných miliónov ročně v priemere za 6 rokov Guardiola. No jasný, no. To je fakt raketa, no. Hej, ale furt, víš, je to jakoby, jako furt 700 míčků pro Liverpool, je to taky jako hodně. Určitě. Víš, v porovnání s jinýma klubama jsou to obrovský částky pořád. A samozřejmě oproti City je to o dost míň, to je. Ale zdravím, že čo hrá v prospech toho City, no? Že fakt ty velký hráči odišli. Jo. A trebalo ho nejako nahradiť, hej, že to vlastně Aguero, keď ti odíge najlepší strán z historie, tak ty prostě musíš kúpiť nejakého hráča. Jo. Na druhou stranu, podle mě nikdo tam nebyl před příchodem Kloppa zase, aby jsme byli spravedliví. Určitě ano, že ten Liverpool má tiež dost jo, takže podle, jo, za mě ty podmínky jako jsou fakt dost podobný. Ale zase ty, takže... no, Guardiola mal ten základ určitě lepší, hej, že mal tam už jo. Ale zase nie je také, že Liverpool by nejako špeciálne nakúpil. A vravím, že platy podľa stránky majú väčšie ako City. Fakt. To je hustý, no, že Liverpool má ty vole, jakože, to je hustý, no. Ale United mají větší, ne, určitě. Suverénně. No. To je plný odjeb. A Liverpool je druhej teda. Myslím, že Chelsea byla ještě tak podobně s Liverpoolem. Ok, hustý. Tyva, tak se divím, že City. Ale tam tě prostě fakt nalákají na ten fotbalový projekt teďka už. Prostě City je prostě brutální. No, prostě dominantní jsou, no, takže. Asi tak. Je to tak, no. Ale potom, že si fakt nemá odchod nějakého velkého hráča. Mimo, myslím, odchod taký, že končí kariéru, alebo jednoducho, akože, asi najčí hráč, ktorý odišiel, bol Sané. Za posledné roky. Ale fakt, neodchádzajú im hráči, lebo zase ty môžeš iba dole, alebo skončí kariéru. Jo, ale tak teďka to bude pravděpodobně ten Sterling. Ale Sterling je pro nich klíčový hráč. No klíčový ne, no tak proč by prodávali klíčové hráče. No právě, že zo City fakt neodcházejí ty velký hráči, že zo City neodíde ani ten Coutinho, chápeš, tak štýl futbalistu.
No jasně, jasně, no. Hej, že prostě Mané pro Liverpool podle mě je dost důležitý hráč, je to hráč prvého to týmu. Jo, ale to bych kámo nesrovnával, protože Mané jakoby... no vlastně můžem, protože to nebylo tak, že Liverpool by se ho chtěl zbavit, ale on odešel, tak potom hledali náhradu, no. Mm-hmm. Ale vysloveně Gabi Jesus je do plusu, Sterling je do plusu. Sané těžně byl klíčový hráč. No v době prodeje ne, a Sterling taky teďka už ne, ale jednu chvíli byli oba, no. No boli, ale myslím v době odchodu, to nejsou odchody Coutinho. No to ne, ale tak kámo Coutinho, jak dlouho je to zpátky. No jasné, ale tak... už nikdo klíčový neodešel. No jasné, jasné, jenom vravím, že City fakt odcházejí hráči většinou už fakt jako taky tý, nie zo základu, no z Liverpoolu ten Mané predsa odchádza zo základu. Jo, a jako jo, ale je to specifický jakoby případ, ale to je možná tím, no, ale je pravda, že prostě taky by mohl De Bruyne si říct, hej, chci už jít, víš co, je tam dlouho. No jasné, jako mohl, ale fakt ty odchody City, jako taky nejlepší odchody tu Ferran Torres za 55, ale fakt už keď tí hráči odchádzajú, tak už buď sú fakt brutálne za Zenitom, alebo jednoducho, neviem, končí im kontrakt, tu ty vole, hej, odchody, fakt, oni fakt nemajú veľké odchody. Fakt nemajú veľké odchody. Ale zase, koľko by si si opýtal za Ikenáča, keď odchádza, vieš? Kolik, 15? 27 stál. Ty píčo, 27 ho predali. Mhm. Ty vole, to je asi dosť. Že fakt tí hráči, ktorí odchádzajú do City, akože asi by si za nich ani viac opýtať nemohol. Tak oni ten kádr drží furt jako dost podobnej, no, že nepouští ty hráče a pak většinou odchází, když končí kariéru, že jo. Vys Fernandinho, David Silva, nebo ne kariéru, ale na této úrovni. No, jako víš, odcházal Otamendi, víš, aký Otamendi odchází, víš, no, za 15, víš, jakože, koliko by se za něho chcel opýtať, víš. Právě, no, to už odcházel vlastně starý. No, víš, jsou fakt taky hráči, co odcházejí, že... Ale mně se líbí, jak to jako dělá City. Za mě jako, já vím, utrácí hodně peněz, ale vyhrávají tituly prostě. Ale možná by prodávat mohli trošku lepší. To asi jo, no. Jakože já si právě myslím, že ty hráče ve stylu, víš, že David Silva prostě taky mohl třeba teoreticky odejít dřív, aby ho speněžili. Na druhou stranu budeš ti prodávat takového hráče, když vlastně nemusíš. No právě. Víš, no právě, že oni nemusí. Takže ty nemusíš, takže ty si ho radši necháš a dobrý, utratí víc, ale oni to jako neřeší. To je pravda. A na druhou stranu, jako... keď dokážu prodat hráčov jako Ferran Torres za 55, teraz Jesus za 60, Sterling za 60, tak to se jim aspoň nějako vrátí, hej. Ale za Silvu predávať rok bez koncu, vieš, Silva nie je taký ten hráč, povie si, že tak ho predám, aby som za neho niečo dostal. Lebo Silva je tam proste bol dlhé roky a on ešte aj tú poslednú sezónu bol parádny. Byl famózní, David Silva je nejvíc král. Hej, takže City to robí, akože fakt tie odchody nie sú veľké, že ten net spend, keď na teba sa vycapí, tak ti fakt oddrbe dekel. Jo, to je. Ale zase fakt treba zobrať to v úvahu, že fakt tí kľúčoví hráči tam fakt hrali do konca kariéry a do konca na vrchole síl, hej. A zároveň i ty platy, to je jakoby důležitý jakoby podotknout, že v tom City fakt nejsou velký ty platy. Už jsme tady zmiňovali, že Liverpool má větší platy, pravděpodobně i Chelsea a 100% United. Mm-hmm. Takže to je taky jako dost důležitý, že ty hráči prostě v tom City nejsou přeplacený. No. Nesu. Hej, že keby City fakt prodával těch hráčů na vrchole síl, tak za kolko by šel David Silva, víš? Abo Aguero, no. Ten píč, tak to jsou... To právě, no. Vole, to jsou to ani nechceš pustit takový hráče, no, že jo? No jasno, tak ani nemáš důvod. No jasný, no jako víš, že právě v momentě, když jsi Liverpool, tak jako potřebuje, že přece jenom ten finanční skok tam nějaký je, není úplně obrovský a není to zase tak úplně extrémní, jak se z toho dělá, ale určitě City má větší ty finanční prostředky. Ako City nakupuje určitě za viac a tak, ale vám treba vždycky se pozrieť na ty jiné stránky, ako je odchod tých hráčov, ako sú odchody tých hráčov, ktorých museli nahradiť, pretože keď ti odchádza hráč ako Kompany zadarmo, tak ti ho musíš nahradiť top hráčom. To proste, lebo Kompany je top hráč a bol top hráč, hej, takže ty ho musíš nahradiť, ty ho nemôžeš nahradiť nejakým 20-ročným, ja neviem, niekým. Musí prísť veľké meno za veľké prachy. A to si ty robí. Ale vlastne ono top hráča nahradzuje top hráčom. Čiže za mňa úplne v pohode. A vravím, potom si musíme zobrať v úvahe tie platy, aké dávajú. A ja viem, že keď niekto si pozrie, že ty vole, City utratilo za 6 rokov 1,2 miliardy, a Liverpool utratil 700, a keď dáme net spend, tak vlastne Liverpool utratil iba 300 a City utratilo 700. No, vieš, tak si to povieš, tak jasné, City utráca viacej. No. Ale sú tam nejaké iné okolnosti. Jasne, no. Taky vyhrávajú trofeje proste, ako když si tak vemeš, víš, akože proste sú tak dominantní, ako v Premier League nikto nikdy podľa mňa nebyl. Nebo ne nikdy, ale
Možná ani ne, no, jakože víš, že United měli nějakou tu éru s Fergusonem, jak to byl Roncek, tak se to drtilo hodně, myslím, že to bylo 2-8. Ale nikdy nemali, až... nikdy nemali z posledních 5 sezon 4 tituly, no to se stalo, no. To se stalo, ale nie, že by jim atakovali skoro každý rok 100 bodů. Právě a tam nebyla taková konkurence ani zdaleka, teďka ten Liverpool fakt silný a Liverpool stejně furt vyhrává, teda Liverpool je fakt silný a City stejně furt vyhrává, takže... Jo. Takže tak, no. Až na Ligu majstrů, pojďme ďalej. Na Ligu majstrů? No nie, že až na tu Ligu majstrů, tu nevyhrává. A jo, a já teď hledal nějakou tému s Ligou majstrů. Ne, až na Ligu majstrů. No, pojď asi toho Joviče, jako Kompány bude trénovat Barnley, no, nevím, jestli to chcem řešit, ale... Asi ne, iba ma zaujíma, že čo bude s nimi hrať. Taky, no. A pojď asi toho Joviče. Každopádně přejem jenom Kompánymu jakoby všechno nejlepší, ať se mu daří v Anglii. Nebo já mu aspoň přeju, já jsem zvědavý, jak tam bude hrát a snad se mu bude dařit. O 2 roky do City. S Runem. Kompány 2025, hashtag. Ne, asi. Runy asistent. Runy get United. Fiorentina priamo, či se to páčil, nebo ne? Však si říkal 25, on jde do United 23, ho vyhodí. 25 už může být ready v City. Aha, že by asistenta. No jasné. S Gerardom. Fiorentina priamo rokuje z Realu Madrid o možnosti hosťovania Luku Joviča. Fiorentina požaduje od Realu preplatenie časti jeho platu, uviedol Fabrizio Romano. Jovič je otvorený tejto možnosti, teraz je na dvoch kluboch, aby sa dohodli. O celej záležitosti sa vyjadril aj ďalší dôveryhodný novinár Gianluca Di Marzio, od ktorého vlastne Fabrizio často preberá informácie. 6 miliónový plat Luku Joviča je pre Fiorentinu najväčšou prekážkou. Kluby pracujú na tom, aby našli spoločnú dohodu. Fiorentina chce, aby čas hradil Real Madrid, uvedol Di Marzio. Real bude hľadať spôsoby, aby sa toto hostovanie vyšlo a Luku Jovič nefiguroval v plánoch Ancelottiho a ďalšiu sezónu by to dopadlo zrejme rovnako. Odchod dáva zmysel. Určitě, tam asi není moc co, prostě nepovedený přestup, po jedné sezóně se zbláznili, nedostal ani šanci prakticky, on sám dělal nějaký průsery. A zbláznili se. Kdo? No, jako tým nákupem 60 milionů zjavně bylo vela, on ty góly dával, ale potom už ani na ty hosťovačky v tom půl roku se nepresadil, lebo tam zase palil André Silva, hej. Takže těž mu to moc nevyšlo. Ne, asi. 5 střídání ve fotbale už zůstane. Původně šlo o dočasnou úpravu pravidel, jenž byla zavedena předloni kvůli zdraví fotbalistů, kteří museli po restartování soutěže po několika měsíční pauze způsobené pandemií koronaviru odehrát mnoho zápasů v rychlém sledu a hrozilo jim větší riziko zranění. Mužstva mohou mít na lavice 15 hráčů. Na podzimní světový šampionát v Kataru díky tomu trenéři sestaví nominace z 26 hráči, tak jako loni na mistrovství Evropy. Podle předsedy Mezinárodní fotbalové federace FIFA Infantina si to přála většina koučů mužstev, jenž se na turnej kvalifikovala. Mně to dává úplný smysl. Určitě víc hráčů, víc střídání, jsem 100% pro, jsem toho zastáncem a líbí se mi to. Myslím si, že by to mělo být ve 3 intervalech, že by neměl se střídat jako v 5 intervalech, ale klidně 5 střídání, ale ve 3 intervalech. Že můžou jakoby jeden tým maximálně 3x přerušit hru. Plus polčasová přestávka. No jasně, plus polčasová přestávka. Ale že prostě, aby to nemohli udělat tak, že v nastavení vystřídá 5 hráčů každého zvlášť, jo. Takže asi, aby to bylo v těch 3 intervalech, jako to bylo doteď, ale 5 hráčů souhlasím, no. S tím, že aj na lavičke za mě úplně v pohodě, proč by nemohlo být 11 hráčů a nie, tam muselo přesně být 7, hej, to anglická Premier League mala dlho, že 7 hráčů, teraz si myslím je 9 či koľko, úplně v pohodě 11 hráčů, pomůže to futbalu, pomůže to každému, asi máš tam viac možností. Jo, i těm mladým hráčům to pomůže, víš, že máš možnost mít na lavice hráče, který ho tam dáš, když budeš potřebovat, ale zároveň tam může dát i mladíka, který ani nemusí hrát, ale může aspoň něco s tím týmem, čerpat zkušenosti a tak dále a zžít se trošku s tím dospělým. A proč ho tam nemůžeš dát, když vyhráváš 5-0 proti Norwichu? Přesně tak a ještě máš tu možnost ho tam dát v momentě, kdy prostě drtíš. Na jedné straně, že možno si pověš, že no, tak mám tam 3 střídání, tak sorry, těba tam mladého nedám, lebo chcem dať minuty, ja neviem, tomu Jezusovi, hej, ktorý teraz 2 zápasy nehral, ale už keď máš tých stredaní 5, tak povieš si, OK, tak
dám troch hráčov zo základu, ešte štvrtého, ktorý je člen nejakého širšieho kádru, dáš tam toho Nača, alebo koho, že by si ho nejako uspokojil, toho futbalistu, alebo nemusí to byť Načo, môže to byť niekto iný. A toho piatého, tak dáme už toho mladíka, však nech si aj on zahrá nejaké minúty. Hej. Čiže je to fakt taký výborný kompromis tých 5 striedaní. Možno, alebo hlavne tedy, keď už fakt je nejaký veľký náskok. Lebo za 5 hráčov, ako úprimne, ja si myslím, že dosť to tak pozmení ten tým, že keď tam je 5 nových futbalistov, tak to už pre mňa cíky, že to je 5 nových hráčov na ihrisku. Jo. A môže to Ranec hodit třeba v prodloužení a v těchto zápasech, kdy prakticky uvidíš dohrávat úplně jiný týmy, no? V tom určitě ano, ale zase ty vole, já si nevím představit, že vyhráváš 1-0 a že fakt urobíš 5 striedaní. Alebo... No to ne, ale dovedu si představit, že prohráváš o poločas a vyměníš 3 hráče, ale furt ti dvě varianty zůstanou, víš? No, lebo to teda si také něco bál urobiť. Právě. A teďka klidně 3 vyměníš, jo, prostě, víš, po nějakým tragickým prvním poločase. Ale furt to není tak, že uděláš 3 změny, už žádnou nemáš, ale zůstanou ti tam další 2. Mm. Jo. Takže já v tom vidím jenom pozitiva, a v tom nevidím vlastně, že vůbec žádný negativum v tomhle. Prvá letná posila PSG. Za 22-ročného ofenzívneho stredopoliara Vitinhu je PSG pripraveno zaplatiť FC Portu odstupné vo výške 40 miliónov eur. Vitinha by mal do Paríža pricestovať začiatkom týždňa a spečakiť prestup po absolvovanie lekárskej prehliadky. Z PSG podpíše zmluvu na 5 rokov. V minulej sezóne odhral Vitinha za Porto 30 zápasov v najvyššej portugalskej súťaži. Zisku titulu Drakov prispel 2 presnými zásahmi. Čiže Vitinha vlastne oficiálne prestupuje do PSG s tým, že aktuálne sa rieši ešte Renato Sanchez, čiže dvaja hráči do zálohy, určite kvitujeme. A ešte vlastne stále sa rieši aj Škriňár, tam Fabricio písal predvčerom, že Inter odmietol prvú 60 miliónovú ponuku. Že chcú 80 za Milana. Není to špatný kluk Milan, takže, ale hele, chválím, že Paříž jde po záložnicích jednak... Jednak pan Vitinha, plus se tam řeší ten Renato Sanchez, takže to mně přijde jako hodně fajn a posílit tu zálohu bylo potřeba. Takže uvidíme, jak moc ty hráči na tom budou, jako Renato Sanchez, toho jsem viděl několikrát v portugalský repre, já prostě jsem byl vždycky jakoby jeho obdivovatel, takže měl tam samozřejmě tu éru, kdy se mu jako úplně nedařilo. Bayerně. Přesně tak, ale v tom Lille, tam jsem ho samozřejmě nesledoval, ale v Portugalsku jsem ho jakoby několikrát viděl, takže s ním, myslím si, že on pokud tam dojde do toho Paříže, tak on by ten tým fakt mohl posilnit, protože on je fakt silný, běhavý a oni tam potřebují někoho takového, toho Vitinhu nemám nasledovanýho, takže uvidíme. A doufám jenom, že je to takový ten bojovný typ hráče, že to není úplně, že nějaký další technik. Produktivní teda nie je. Kdo, Vitinha, jo? No, produktivní nie je. Tak v tom případě, což je jakoby docela dobře, nebo já to tak beru, že je to docela dobře, že tam aspoň budou mít teoreticky, kdyby tam měli toho Vitinhu s tím Renátem, který fakt budou dřít a makat, když není jakoby ten Vitinha produktivní a za nima třeba Veraty, který je silný na míči, tak mohlo by se to zase posunout. Není to nějaká hvězdná záloha, ale oni tam potřebují fakt hráče, který držou, makaj a jezdí, no. Ja toto je na tom najhoršie toho Vitinhu, že na neho nemám adekvátne pokročilé štatistiky, lebo moja stránka vlastne Portugalskú ligu nemá začlenenú do tých akože pokročilých štatistík a vlastne jediné, ktoré som našiel, jeho scouting report je vlastne zo sezóny 2021, kedy tam má nejakých 17 alebo 18 zápasov za Wolverhampton. Ale chýbajú tie adekvátne údaje z Porta, tej jednej sezóny, ktorú odohral v Porte, čiže to je trošku problém a tým pádom ako toho Vitinhu som v Porte nesledoval, tak jednoducho neviem, čo je to za typ hráča, ani tie štatistiky proste ani nič mi nedokážu nejako pomôcť, chápeš ma, že čo si mám pod ním predstaviť a ešte aj to porovnanie, ktoré mám k dispozícii, vlastne porovnáva Vitinhu s ofenzívnymi záložníkmi a skrídlami. A Vitinha hral v tejto sezóne už ale akože v strede zálohy, čiže možno bol v minulosti nejako ofenzívnejší, alebo hral proste vo Wolves na krídle. A hej, že hral asi 10 v tom Wolves, neviem. A toto porovnáva presne hráčov s týmto, s tými 10. A v porovnaní s 10 vynikal teda hlavne v tom, že dobre presoval, hej, má tu nejaké vysoké pressingy, nejaké dotyky s loptou, nekázal prihrávky.
ale vyváža lopty veľa. Ale je to fakt porovnanie s krídlami a ofenzívnymi záložníkmi zo sezóny 2020-2021 v rámci Premier League. Na druhej strane, keď ti hráča porovnávajú stredného záložníka s krídlami a má vysoký akože úspešnosť driblingu, vysoké vyváženie lopty a podobné veci, tak asi to bude fakt robiť dobre. Hej? Aj v pozícii stredného záložníka. Mm-hmm. Ale to sú všetko 2 roky staré informácie, ktorú porovnávajú iného Vitíňu v inej lige s inými hráčmi. Hej, že fakt škoda, že chýba mi to porovnanie v rámci portugalskej ligy za tento rok, kedy hral úplne iný post. Čiže ja fakt netuším, čo je Vitíňa zač. Úplne neznámy futbalista, ktorý má 2 góly, 3 asistencie a to je všetko, čo viem. Jo, ale ja to beru práve z toho pohľadu, že oni tam potrebovali niekoho bojovného, takže to mi... Bojovný síce môže byť fajn, ale na druhej strane borec má 170 cm a 60 kg. Ako Gorecka z neho asi nebude, no. Gorecka asi z neho nebude. Ale nevíš, Gorecka bol aký hubenej. Jo, ale bol aspoň vysoký. To je pravda, to aby vyrost, to bude mi náročný. No. To bude dosť náročné 22. Ale nikdy nevíš. Nikdy nevieš. Dejú sa zázraky. No, či až také, to neviem. Ja to som napríklad... Si vem toho borce z Lácia. Minala. Víš, ktorýho? Toho Minalo myslíš? Toho Afričana? Jo, takový, co vypadá na 40, to říkaj, že bude 13. To je Minala. No, mega král. Talent. Super talent. Do budúcna. Ve 40 tam drtí s 13-letýma klukama. No takže toho Vitíňu nepoznáme, vravíme, neviem čo to bude zač. Ale ty vole, chcem si predstaviť zálohu Veraty Vitíňa. Hej, a ako tam budú zvládzať osobné súboje, ty vole, s im, neviem s kým teraz. Nejaký silný záložník na pagenti niekto. Mm. Ty vole, s Fabíňom. No. No to jo, ale tak ten Renato Sanchez práve je i fyzicky silnej, že jo? Ako jo, no. Neviem, čo si mám pod tým Vitíňom fakt predstaviť, či je to... Ja taky ne, ale ja nechci, jako takhle, za mne, co si říkal i ty na začátku podcastu, hodnotíme, jakoby, že nás nakupujú na správny post a potřebujú střed zálohy. No len toto, že ty, či to je typologický hráč, ja neviem, že akože do 4-3-3 typu Pogba, či to je takýto hráč, keď hral toho ofenzívneho záložníka. Uvidíme, no. Vieš, definitívny záložník to asi nie je. No uvidíme prostě, no. Jako ono taky může být dost důležitý, že on vyváží ty míče a ty nepotřebuješ, aby on dával finální přihrávky a ty potřebuješ někoho, víš, co jsi říkal, ty pokročilý statistika, tam měl vyvážení míče a tak dále, aby to dostal na tu, že možná i s tímhle třeba měl Paříž problém že prostě, a pak třeba Messi nebyl takový. Jakože Wijnaldum například, že město Wijnaldum má hrát. Je to možné. Něco takového, víš, že nebudeš od něj chtít, že vysloveně, aby byl produktivní, aby tam měl 15 gólů a 20 asistencí, ale že to bude hráč, který to doručí na tu ofenzivní trojku a oni už si tam jakoby poradí, no. Že teoreticky prostě není možný, aby Messi měl 2 sezóny v řadě takovýhle. To za mě jako prostě musí mít tuhle sezónu lepší. Pozerám, že nastupoval v 4-2-3-1 alebo v 4-4-2 ten Vitíňa a vedľa neho tu má pomerne, asi teda myslím, že pomerne, dosť minút Grujič. To je ten z Liverpoolu bývalý. No. A on... Neviem, či on je 6, ten Grujič. No ja mám, tak ako buď je 6 nebo 8. Alebo vedľa hráča, ktorý sa volá Uribe, tu má nejaké zápasiky. Ťažko ho definovať, ale hraje v dvojčlennej zálohe. No, tak ako jestli hraje dvojčlenný, tak proste střední záložník, no. Mm. Ako nebude 6 určite, ale... Podľa mňa bude skôr taká 8, lebo má tu nejaké zápasy vedľa nejakej 6, ktorá sa volá, že borec Mateusz Uribe a pri ňom píše, že je to defenzívny záložník, Kolubíčan. Okay. Má tu nejaké minúty, čiže zrejme to bude taký ten hráč, že do 4-2-3-1 ti zahrá vedľa toho defenzívnejšieho. No jasne, zrejme to bude což je super, že jo, a ve 4-3-3 je to taký bomba, že jo. Mhm. Víš, že bude dokázat bránit, dokáže nějaký přechod do útoku. Hele, uvidíme, já jsem zvědavý na něj, uvidíme, jak se mu bude dařit. Paříž určitě budu jako zase sledovat, minimálně na začátku sezóny v Ligue 1, určitě tam chci se i podívat, takže třeba ho uvidíme naživo. A další důležitá věc, co bych docela řekl, tak je to další, jakoby, je to sice, není to, nebo je to Portugalec, to znamená, že jako není ho Američan, ale já to beru tak, že Španělsko a Portugalsko je to furt jich. A mluví tam furt portugalsky, což se mluví
V Brazílii. Jo, v Brazílii se mluví portugalsky a španělština a portugalština zároveň je kousek od sebe, takže vyžeberu to. Mají tam dost tu jižanskou kabinu, takže myslím si, že ty hráči právě jako Vitinha nebo Renato se tam můžou hodit a je to taky aspekt, který jako není úplně takovej, který by se měl ignorovat. Mm-hmm. Takže v tohle pohledu to vidím jako dost pozitivně, no. Jo. Takže PSG posilňuje, tak. Uvidíme. Renato Sanchez, zrejme ďalšia posila a uvidíme, čo s Milanom. Yes, máme tu poslední téma. Tottenham má třetí posilu, londýnský klub. Chceme vůbec ještě tam Tottenham, že už jsme je řešili. Jak chceš. Toho Bissumu. Tak my jsme to riešili iba tým štýlom, že prichádza. Jo, no tak Bissuma Ofiko teda v Tottenhamu s tím, že přišel vlastně Forster jako náhradní golman. A kdo tam byl ten třetí? Perišič. Jo, Perišič, yes. Což je prostě hráč na levýho wingbacka. Pomezí základ, lavička, uvidíme, jestli bude hrát on nebo Reguilón. Plus je tam vlastně ještě Sessegnon. Takže fajn posílení, jako Bissouma je za mě obrovská posila a jednoznačně největší zatím pro Tottenham. A nemá velký jméno, ale je brutální. Fyzicky silnej do toho Conteho systému. Myslíš, že místo koho bude hrát? Kámo, tak jako nevím, tak jako já bych očekával, že s ním bude hrát Højbjerg. Ale na druhou stranu prostě Bentancur asi přivedl Conte a na jeho třeba bude chtít on, že jo, nevím. Ale podle mě buď Bentancur nebo Højbjerg, že jo, ty tam ani jiná volba moc podle mě nepřichází v úvahu. No za mě to budou právě ty traja, ale že kdo platí a bude ten, jakože budu hrát asi iba dvaja. Jo. To schýta podle těba. Já si myslím, že Bissouma hrát bude. A myslím, a nevím, kdo bude ten druhý. Ale já se z něj představit, že by nehrál Højbjerg. No, takže asi Højbjerg Bissouma, no. Jediný co, tak prostě takhle, já bych jednoznačně řekl Højbjerg Bissouma, akorát trošku tam mám, víš, v rohu takový to, že Bentancur je Conteho hráč, že si ho přivedl Conte. Ale Bissouma je podle mě fakt brutální, je hovado a je jiný než Bentancur s Højbjergem, takže já tomu Bissoumovi fakt dozvěřím. Tak mi zase Højbjerg přijde, že aj s tou loptou dokáže viac jako Bentancur. Jo. Vieš, ale Bissouma zase nie je úplne že zlý, akože na lopte, že by bol úplne poleno asi. To ne, ale je to tank, kámo, s ním nechceš do souboje, s ním nechceš běhat, s ním nechceš ideálne vôbec nic dělat. Asi Højbjerg, tento trém sa hrozne brutálne rysuje, taktiež. Kámo, ale vem si, když tyhle dva na tebe naběhnou, Bissouma, Højbjerg. To je prostě, nechceš proti téhle záloze nastoupit, oni tě sežerou na tom hřišti. No. A víš, a v útoku máš tu černou práci, víš, že ty brutální hráči, který to odmakají, oddřou, odlítají. A potom tam budou ty tři individuality vpredu. No hlavně dva plus ještě mladý Kulusevsky, no. Ale víš, že ten Tottenham, kámo, může být fakt silný, jako bez prdele. No. Oni jestli podepíšou dobrý stopery, tam mají vlastně jenom Romera teďka, ale jestli přivedou dva dobrý stopery, tak Tottenham ty vole může jako být třetí. Ako, ja viem, že si povedal, že je tam ten mladý Kulusevský, na druhej strane netreba zabúdať, že borec za 18 zápasov, čo je vlastne 1200 minút, mal 5 plus 8. No to je brutálne, ale furo nemôžeš srovnávať s Kaneem nebo no, nie, ale vrajím, že plná sezóna, reálne. Hej, aké to jo, aké, ale aké to, kámo, aké to len vsadím, co chceš na to, že bude nejhorší z týhle. Ale však ja sa to nechcem sadiť, ja len vravím, že no. Pravidelne mával 1 plus 1, 1 plus 0, jo, 0 plus jo, 2 jo. A že keby sme jeho čísla tak trošku nadľahčenie zdvojnásobnili, tak je to hráč, ktorý by v tom, keby takto pokračoval, mal za sezónu 10 plus 16. To je super. Čo je, by som povedal, akože už celkom dosť. No jasný, je to super. Jako je to fajn hráč Kulusevský, ale není to úplne hráč, ze ktorého sa posereš. Víš, ale akože, ale je to fajn hráč. Vždycky to môže byť také, že mal pol sezónu a teraz bude na prdeli, alebo to bola iba štartovacia pol sezóna a tento nám proste úplne oddrbe dekal. Jo, hele, je to možný, je ale to každopádne je to určite hodne pozitívny. A spätne mne fakt sere, že ten Conte nešiel do United, no, když to ja vidím, to vravím, ja to vravím tiež, no. Jak sa to celé rozsypalo v tom United. Jo. Ty vole, jo, ja to tiež sere, brutálne. Mega, no. A to takže sú spätne tie chyby, no. A tak my si to aspoň priznáme, že
vtedy to fakt pre nás nedávalo zmysel. Asi stojím za tým, že tedy fakt ten tým, som bol presvedčený, že je na úplne inej úrovni. Nečakali sme, že Rashford sa vráti po zranení a až bude mu trvať pol rok, vlastne mu to stále trvá, aby sa dostal do formy. Nečakali sme, že Greenwood skončí v base, že Cavani bude vždy zranený, že Pogba bude vždy zranený, že sa Sancho nechytí a teď. Tam proste strašne veľa týchto vecí, že ktoré sme v októbri, kedy vlastne prichádzal Conte, alebo kedy prišiel do toho, to fakt nečakali. Fakt sme to nečakali. To... Je to tak, no. A ja som fakt kámo zvedavý na ten Tottenham. Jaký si myslíš, že Tottenham skončí v Premier League? Tretí. Ja mám také typ třetí, no. Zatiaľ. Uvidíme, jaký budou. Víš, že Chelsea může ještě udělat dobrý přestupy, což vlastně asi jediná, kdo do toho může promluvit, no. Plus ještě Tottenham, záleží, koho ještě koupí, že jo, ale nemyslím si, že už to bude nějak extrémní. Očekávám jenom pravýho wingbacka ještě, že přijde. A stopery teda, no. Tam ty vole, to bude otázka, jak moc to posílí, protože Tottenham, jestli nepřevede dva stopery, tak to bude taky takový vohubu. Ale minimálně jednoho musí za každou cenu, ale za mě musí. Jedného musí a už jak je tam ten s tím Dyerom budu hrát strike, tak ještě to nějako budem. Akože, ale jeden určitě bude musí prísť, fakt. No to musí, to je. A představ si, že přijde Pau Torres na ľavého například. Vieš, hodně v pohodě. Vieš, ten Dyer bude v strede, proste bude tam rozdávať tie balóny, tie míče, nie je najrýchlejší, ale stále tam bude mať toho Romera napravo a toho Paua Torresa nadalo, napríklad. Tým, jo. Fakt, ako... A to sa řešil i Bastony do toho. Jo, toho aj Bastony. Ale ten bude podľa mňa moc drahej pro ne. Bastony sa ešte riešil a pravý wingback... Rieši sa vôbec pravý wingback? Koho tam majú teraz? Jo, kámo, nejaký jméno tam, ja som poslouchal Fabricia a nejaký jméno tam dával. Prtele, teďka ale nevím, kdo to byl. Někdo se tam kurva řešil na toho pravýho. No, to je jedno, ale někdo vím, že se tam jakoby řešil, tak vlastně máš tam Emersona, který odejde a pak tam zůstane jenom Doherty, který je jako v pohodě backup. Jo. Ale nemáš tam toho hráče do základu a já si myslím popravdě, že přijde Adama Traore. No. Lebo Barca ho nekupuje, to ten nemoh chcel. Ty vole. A on kámo na wingbacku bude buď totální průser, anebo brutální hráč. Tam si nemyslím, že to bude něco mezi. Mm-hmm. Já fakt nevěřím tomu, že Adama Traore bude průměrný. Za mě bude pak úplně brutální nebo úplný propadák. Já si myslím, že ho koupí fakt to ten za nějakou 20. Kámo, ale Adamu Traoreho za 20, když roka půl zpátky měl jít za 80, to je první věc. No ale za kolko si myslíš? Barca neho mala opciu, myslím, 30. A ju neuplatnila. A neuplatnila ju prečo, lebo ten hráč nemá takú hodnotu. A nemajú prachy, ok, samozrejme, ale chápeš no, ma. No nemajú prachy hlavne. Rieši sa, že Bergwijn odíde za 30 do Ajaxu? To je strašný přepal za toho Bergwijna, to je neuvěřitelný. Já nevěřím tomu, že to přece dají ten Ajaxovi, byli úplný blázni. No dajú. A... Jako Bergwijn má podle mě cenu 15 třeba. No a ty fakt vezme za 25 Adamu a uvidíš, lebo oni chceli toho Adamu Traoreho, to se riešilo v tom januári. Já vím. No. A prečo by ho nechceli teraz? Podle mě ten Traore nebol jakože Kulusevský alebo Adama Traore. Ne, to určitě ne. Podle mě Adama Traore fakt príde na toho wingbacka pravého, kámo. A jako to bude... dávalo by to mega smysl. To bude v píči, keď on príde na pravého wingbacka. To je fakt v píči. To jako jemu by to tam mělo mega sedět teoreticky ten pravý wingback, no. Ty vole, Traore, Perišin, wingbacki, já jdeš. No jasně, a plus je tam Reguilón, že jo, jako, že to jako... Ako, fakt ten vyzerá mega našlapaně, zatiaľ. A tak mega, už vyzerali jeden čas, tak aj pod Mourinhom tiež to vyzeralo dobré, som to rozsypalo, samozrejme to sa stať môže. Ale vždycky vychádzame z toho, že ako to vyzerá na papíri, ako to pôsobí. Jo. A i budú brutálne fyzicky silní, když sa Perišič je taky vysoký, nebojí sa zajet do souboje. Ty kokos, tam Bisumu, ktorý je hovado. Perišič ešte z hlavičky ti bude dávať góly, chápeš? No práve. A Adama Traore taky absolutní hovado, že jo? Klusevsky, jako, sice jako to není žádný, vole, že by byl nabouchaný, ale dokáže jezdit. Dokáže jezdit. Jako kámo, ty vole, ten Tottenham může být fakt zajímavý. A to hlavně vidíš, že prostě, fakt, to prostě nejsou náhodné nákupy. To prostě vidíš, že to nejsou náhodné nákupy. Jasná koncepce a jasně víš, který hráč je. Prostě to Bisuma je přesně Conteho hráč. Přesně tak. Perišič, to stejný. Hojbě, Adama Traore je to stejný. Vieš, proste, to všetko proste pasuje, všetko. A ten Kulusevský... Tak ako Højbjerga nekupoval Conte, ale... Jo, ale proste to, že ho hrá Kulusevský. Jo. Dobre, možno to nie je úplne Conteho štýlo, že proste, ale on dokáže makať pre ten tým dozadu.
dá niečo aj dopredu, ale sú tam tie dve individuálne vpredu a on ich len pekne dotvára, že proste dáva tam tie asisty a je ochotný makať smerom dozadu a ten Sonskej no možno až tak už nemusia, ale oni aj tak makajú. Hej, takže to je fakt, to je 11 hráčov, kde máš nejaké hviezdy, individuality, ale tých 11 hráčov tam za seba umrie proste, lebo to sú proste... Práve. Ešte ten Kane, mi povedz lepšieho hráča, ktorý by tam viacej makal ako Kane. Chápeš, ešte to nemožný, Conte, on ešte má útočníka, čo bráni, chápeš? To je piči proste. Jo, to je úlet, no. Ako Tottenham a Conte, to je spojenie, ktoré by som v živote nečakal, že sa stane. Zvlášť po tej sezóne, ktorú mal v Interi. Ale asi sa im to lepšie stať nemohlo, fakt. No to ne, no jako pro Tottenham je to brutální. I tu Ligu mistrů, že dal, tak je... To je jako úlet prostě. A mě by jako asi překvapilo, kdyby... Ty vole, možná Tottenham příští rok nebyl v Lize mistrů. Akože do štvorky? No. No tak za mňa aktuálne je to fakt top 4 Chelsea, Tottenham, no možno Chelsea by som ešte tam aj nedával, tak asi chcem počkať. No zatím ne, Chelsea, ja také ne, ja si taky chci počkať na nákupy, víš, že furt nemají jako gólovýho hráče žádnýho, nebo ne žádnýho, nemají nikoho, že vysloveně, že fakt nikoho, kdo se postará o góly a nemají stopery, no takže tam to je jakoby problém prostě, takže tam si musíme počkat. Plus jako Arsenal chce posílit, United chtěl posílit, no ta Premier League bude zase neuvěřitelně nabitá, že jo? Ale vždycky tam budou opět nějaké nečekané situace, ano, že my vždycky pojeme, že bude nabitá, ale no vždycky se stane něco, co prostě člověk by nečekal. United, no, vidím, jak se rozpadli, například se může opět stát, že City se zraní stoper, nevyhrají titul, nebo nebudou mít stopera, alebo se zraní nějaký jiný hráč, klíčový Liverpoolu, a ta sezona úplně jinak dopadne, alebo Chelsea například víme, přišel COVID. To, vždycky to vyzerá tak úplně, že našlapaně, ale nikdy to nie je o piatich mužstvách, vždycky to je o dvoch, maximálně o dvoch. Takže no, jasný, ono to vždycky bude, že každý tým bude mať nejaké problémy, niekto sa zraní, niekomu úplne zhasne forma, to tak vždycky je, hej, to proste pre mňa bude vyzerať brutálne, ale proste vždycky sa tam ukážu veľké nedostatky niektorých tímov, ktoré by si pred sezónou asi nečakal. Yes, určite jo, určite jo. Tak jo, máme dneska všechno, sásky necháme asi na příště, kámo, je skoro jedna ráno, já chci spát. Já těž, já stávám ráno 6. Yes. Dobrý, tak děkujem všem, kdo to doposlouchali až do teďka, jak jsem říkal na začátku, tak se můžete těšit na nějaký zájezdy, kam budete moct jít s náma a vidíme se u dalšího podcastu zase, tak se mějte, ahoj. Ahoj.